kocour. Neočekávám, ba ani nevyžaduji důvěru v nejšílenější a přesto tolik prosté vyprávění, kterému chystám se svým perem vtisknout obrysy. Musel bych být pomatený, kdybych ji od vás očekával, když i mé vlastní smysly popírají důvěru v sebe samé. Leč nejsem blázen a zajisté není to jen sen. Na zítří však skonám. Dnes tedy ulehčím své duši. Hodlám nyní předložit ti světu stručně, jasně a bez poznámek řetěz toliko domáckých událostí. A ano, je to jejich přičiněním. To oni mne děsili, mučili mne a zničili mne. Nuže, nebudu usilovat o jejich vysvětlení. Pro mne nebyli ničím menším než stělesněnou hrůzou. Pro mnohé mohou však být i spíše směšnými než děsivými. Jednou se snad najde někdo, kdo odsoudí mé přeludy ke všednosti. Povaha klidnější, rozumnější a méně přecitlivělá, než je ta má, jež v okolnostech, které zde v hruze líčím, rozpozná toliko běžný sled nejpřirozenějších příčin a následků. Již od dětství jsem byl znám svou poddajností a dobrosrdečností. Jímavost mého srdce dosahovala leckdy takových projevů, že si ze mne přátelé ve společnosti tropili žerty. Především zvířata jsem miloval a mí rodiče mi dopřáli mnoho domácích miláčků. S těmi jsem trávil většinu času. Nic mne tolik nenaplňovalo štěstím, jako když jsem je krmil a hladil je. Jak jsem dospíval, tato povahová zvláštnost rostla. A jako muž jsem z ní pak učinil jeden z hlavních zdrojů svého potěšení. Pro ty, jež chovají náklonost k věrným a bystrým psům, sotva se musím obtěžovat i opěvováním povahy a hloubky tak radostného citu. Jest, co si v té nesobecké a sebeobětavé lásce zvířete, co takřka oslepuje srdce toho, kdo mohl mnohokrát okusit i chatrného přátelství a pomíjivé věrnosti toliko lidské. Oženil jsem se mlád a šťastně, neboť sklony mé manželky nebyly v nesouladu s mými. Vidouc mou náklonost k domácím zvířatům, nepromeškala jedinou příležitost, kdy mi mohla obstarat některé z těch nejmilejších. Chovali jsme opeřence, zlaté rybičky, psíka, králíky, opičku a kocoura. Ten byl pozoruhodně veliký a krásný, celý černý a takřka obdivuhodně bystrý. A co se týče právě tohoto povahového rysu, má žena, která nebyla ani v nejmenším pověrčivá, často vzpomínala odvěké obecně rozšířené mínění, které nahlíželo na všechny černé kočky jako na vtělené čarodějnice. Ne snad, že by své připomínky kdy myslela vážně. Vlastně se o tom zmiňuji toliko pro úplnost svého vyprávění. Pluto, jak se náš kocour jmenoval, byl mazlíčkem, se kterým jsem si hrál nejraději. Sám jsem ho krmil a on za mnou chodil po celém domě. Bylo dokonce obtížné uchránit ho od toho, aby mne následoval i do městských ulic. Naše přátelství takto plynulo po několik let, během nichž můj temperament a má povaha z vůle ďábelské nestřídmosti doznali, hrdím se tím doznáním, prudkého obratu k horšímu. Den ode dne byl jsem náladovější, podrážděnější,
nevšímavější k pocitům jiných. Počal jsem hrubě mluvit i se svou ženou. Nakonec se mi dokonce začal obtěžovat i násilnostmi. Mí miláčkové byli samozřejmě rovněž vystaveni náhlé nepřízni mého chování. Nejenže jsem je zanedbával, ale také jsem s nimi špatně zacházel. K Plutovi jsem si však stále udržoval dostatečnou úctu, abych mu alespoň neubližoval tak, jak jsem se nezdráhal týrati své králíky, opičku, ba i psa, pokud se mi nedopatřením či zněhy připletly do cesty. Má choroba mne však sužovala čím dál trýznivěji, neboť která nemoc je tak zlá jako alkohol. A nakonec i Pluto, který již stárnul a byl stále mrzutější, také Pluto zakusil projevy mé churavé povahy. Jedné noci vrací se pěkně zřízený domů z jedné ze svých městských toulek. Spozoroval jsem, že se mi kocouru vyhýbá. I popadl jsem ho, když mi zčista jasna v obavě z mého násilí způsobil zuby drobné poranění. Zmocnil se mě ďábelský vztek. Přestal jsem se ovládat. Má původní duše jako by pojednou na dobro opustila mé tělo a démonická zlovůle posílená džinem napnula všechna nervová vlákna v mém těle jako struny. Z kapsy u vesty jsem měl otevírací nůž. Otevřel jej, chytil nebohé zvíře pod krkem a vyřízl jsem mu oko z jamky. Hrdím se. Hořím v pekle. Věj se, když inkoustem líčím to proklaté zvěrstvo. Když se mi s ránem vrátil rozum, jakmile jsem se vyspal z výparu nočních smilstev, začala na mne naléhat hrůza a lítost pro skutek, jimž byl jsem minen. Jednalo se však v nejlepším případě o slabý a pochybný pocit. Duše zůstala nedotčena. Znovu jsem se oddal marnotratnosti a zakrátko jsem již vzpomínky na tento čin topil ve víně. Zvíře se mezitím pozvolna zotavovalo. Pravda, prázdný oční důlek skýtá věru děsivý pohled. Zdálo se však, že kocour již netrpí bolestí. Potuloval se kolem domu jako dříve, leč, jak se dalo očekávat, v nepopsatelné hruze se střežil mé blízkosti. Ještě zůstalo ve mně tolik mého pravého srdce, že jsem se ponejprve rmoutil očividným odporem ze strany zvířete, které mne kdysi tak milovalo. Tento pocit však brzy ustoupil roztrpčení. A v tom přišel konečný a neodkladný zlom. Mou duši zahalil přízrak zvrácenosti. O tomto jevu filozofie mlčí. A tak nejsem si ani jist, zda má duše žije, jako si nejsem jist tím, že zvrácenost je jedním z primitivních projevů lidského srdce, jedním z nedílných pudů či citů, jež udávají směr povaze člověka. Je snad někdo, kdo alespoň stokrát nespáchal ničemný nebo přinejmenším hloupý čin jen proto, že věděl, že by neměl? Netrpíme snad neustálým sklonem navzdory svému nejlepšímu úsudku znásilňovat zákon, kterého se dovoláváme jen proto, že si ho tak sami vykládáme? Tvrdím, že duch zvrácenosti znamenal poslední zlom. A bylo to právě ono neproniknutelné žíznění duše po sebetrýzni. Mučí ti sama sebe a jen pro špatnost samu činí ti špatné, jež mne ponoukalo, abych neustával a nakonec i dovršil zranění, jež jsem způsobil bezbranému zvířeti. Jednoho jitra jsem kocourovi docela chladnokrevně omotal smyčku kolem krku a oběsil ho na větvi stromu.
Oběsil jsem ho. Neboť jsem věděl, že mne miloval. Oběsil jsem ho. Neboť jsem cítil, že nezavdá mi příčiny k takovému skutku. Oběsil jsem ho, neboť jsem seznal, že se dopustil hříchu. Hrdelního hříchu, který mohl ohrozit nesmrtelnost mé duše. A je-li taková věc vůbec možná, pohodit ji dokonce mimo dosah nekonečné schovývavosti nejmilosrdnějšího a nejstrašlivějšího Boha. Za noci podni toho přeukrutného činu jekot plamenů vytrhl mne ze spánku. Závěsy na mé posteli byly v jednom ohni. Celý dům byl v plameni. Toliko ovlásek podařilo se mé ženě, jedné služce a mně uniknout i stenat požáru. Zkáza byla dokonána. Veškeré mé pozemské jmění se obrátilo v popel. Docela jsem propadl bez naději. Ze sil posledních usiluji dopátrati se příčin a následků spojujících pohromu s mým ukrutným skutkem. S filigránskou přesností zde však dopodrobna vykresluji řetěz okolností a přeji si nevynechat byť jen jediné pojítko. Den po požáru vrátil jsem se do trosek domu. Stěny se s jedinou výjimkou vhroutily do domu. Tou výjimkou byla rozdělovací stěna, nepříliš silná, jež stávala poblíž středu budovy a proti které se tyčilo čelo mé postele. Omítka v těch místech do značné míry odolala řádění živlu, což jsem připisoval především jejímu nedávnému obnovení. A proti této stěně schromáždil se hustý dav. Několik osob si dychtivě a se zjevným zaujetím prohlíželo jistou její část. Mou pozornost upoutaly výkřiky jako podivné či pozoruhodné. Přikročil jsem blíže a spatřil jsem jakoby v basreliéfu na bílém podkladě vytesaný obrys ohromné kočky. Vtisk byl vyveden s přesností v skutku podivuhodnou. Zvíře mělo kolem krku uvázaný provaz. Spatřiv prvně toto zjevení, neboť nebyl jsem s to dále se dívati, strnul jsem v úžasu a hrůze nesmírné. Konečně však přišla mi ku pomoci úvaha. Kocour byl, jak si vzpomínám, pověšen v zahradě přilehlé k domu. Požární poplach zburcoval dav lidí, který okamžitě zaplnil zahradu. Kdo si musel zvíře odříznouti ze stromu a otevřeným oknem je vhoditi do mé komory. Zajisté mne to mělo vytrhnout ze spánku. Hroucení dalších zdí rozmačkalo oběť mé krutosti na látku podobnou čerstvému nátěru omítky. Vápno, žár plamenů a čpavek zmršiny pak dokončili portrét tak, v jaké podobě jsem jej nyní shledal. Ačkoliv jsem tak pohotově naléhal na svůj rozum, ne-li snad dokonce na své svědomí, aby se smířili s nadějným vysvětlením, jež jsem právě vylíčil, na svou zlou předtuchu jsem příliš hluboký dojem neučinil. Po dlouhé měsíce jsem se nedokázal zbavit přeludu té kočky a v té době vkradl se do mé duše lehký cit, podobný, avšak ne totožný se soucitem. Zašel jsem tak daleko, že jsem počal litovat ztráty zvířete a poohlížet se při svých nízkých toulkách, jimž jsem se nyní hojně oddával, po jiném mazlíčkovi stejného druhu a alespoň trochu podobného vzhledu, kterým bych předchozího kocoura nahradil. Jedné noci jsem se v jakémsi doupěti neřesti spola otupen posadil, když v tom náhle upoutalo mou pozornost cosi černého, co dlelo nad jedním z obrovitých sudů s džinem či rumem, které byly hlavním nábytkem oné místnosti.
Několik minut jsem z vrcholu sudu nespustil zrak. A velice mě překvapilo, že jsem tu věc nahoře nespozoroval již dříve. Přiblížil jsem se a dotkl se jí rukou. Byla to černá kočka. Veliká. Docela tak veliká jako Pluto. A podobala se mu v každé podrobnosti. Až na jednu. Pluto neměl ani na kousku těla bílou srst. Avšak tento kocour měl velkou, leč neurčitou bílou skvrnu, pokrývající takřka celou náprsenku. Když jsem se ho dotkl, vstál. Dlouze zapředl a třel se o mou ruku. Bylo zřejmé, že ho má pozornost potěšila. Ano, to byl tvor, kterého jsem hledal. Okamžitě jsem pánovi domu nabídl, že jej odkoupím. Mleč ten se k němu neznal, neměl o něm ani tušení a prý jej nikdy předtím nespatřil. Nepřestával jsem jej hladit a když jsem se později chystal k odchodu, zvíře projevilo touhu jít se mnou. Nikterak se mu nebránil. A cestou jsem se čas od času sklonil, abych ho pohladil. Jakmile jsme přišli domů, okamžitě se zabydlel a brzy se velmi zalíbil mé ženě. Pokud jde o mne, zakrátko ve mně začal klíčit odpor. Byl to toliko rub mých předtuch, avšak netroufnu si říci jak či proč. Jeho zjevná záliba v mé osobě mne naplňovala znechucením a vztekem. Znechucení a vztek pozvolna přerůstaly v hořkost a nenávist. Vyhýbal jsem se tomu stvoření s určitým pocitem studu, nevzpomínaje na svůj krutý čin a usilujíc uchránit se dalšího tělesného týrání. Po několik týdnů se mi dařilo je neuhodit ani mu jinak silou neublížit. Pozvolna však, velice pozvolna. Počal jsem na něj vzhlížeti s nevyslovitelným zhnusením a hleděl jsem tiše se vytráceti z jeho nenáviděné přítomnosti, jako by to byl vzduch prostoupený morovou nákazou. K mé nenávisti k tomu stvoření přispěl bez pochyby objev, učiněný na zítří ráno. Stejně jako Plutovi, scházelo mu totiž jedno oko. Tato okolnost je ještě více zblížila s mou ženou, která, jak jsem se již zmínil, překypovala velikou měrou lidského porozumění a soucitu, jakým jsem se kdysi vyznačoval i já, a který i pro mne býval pramenem mnoha mých prostých a čistých potěšení. Zdálo se však, že s mým odporem k němu kocourova náklonost ke mně roste. S tvrdošíností, které by čtenář jen stěží porozuměl, následoval mé kroky. Kdykoliv jsem se posadil, přikrčil se u židle, nebo mi vyskočil na klín, zahrnuje mne svým odporným lísáním. Pakliže jsem se zvedl a pokračoval v chůzi, připletl se pod nohy a takřka mne porazil na zem, nebo zatěl své dlouhé, ostré drápy do mých šatů a vyšplhal se až na mou hruď. V takových chvílích, ačkoliv jsem jej toužil zničit jednou provždy, zdržel jsem se svého činu ochromen částečně vzpomínkou na svůj minulý zločin, především však, neodmítejte mé vyznání, nezměrným strachem z té bestie. Tento strach nebyl zděšením z tělesného zla a proto je mi zatěžko jinak vylíčit jeho povahu. Takřka se hanbím připustit. O, ano, ba i v této odsouzenecké cele se takřka hanbím připustit, že zděšení a hrůza, kterou mi zvíře nahánělo, ještě vzrostly snad tou nejsměšnější chimérou, již lze si představiti. Má choť mne nejednou upozorňovala na zvláštní rys bílé značky na kocourově srsti, o které jsem se zmínil a
která představovala jedinou odlišnost mezi tím cizím tvorem a stvořením, které jsem zabil. Čtenář si jistě vzpomene, že toto znamení, ač nemalé, bylo původně velmi neurčité. Avšak pozvolna, pomalinku, ba takřka neznatelně, tak, že se můj rozum dlouhou dobu zdráhal vzít tuto maličkost v patrnost, nabyl velmi ostrých obrysů. Stělesňovalo nyní věc, již střežím se pojmenovati, a proto, zejména proto, byl jsem zhnusen a vyděšen a byl jsem z toho zbavit se netvorova vyzývavého, troufneš si? Proměnil se nyní Jářku v obraz odporné příšerné věci. Šibenice. No, ten chmurný a děsivý nástroj zločinu a hrůzy. Mučení a smrti. A tu jsem zůstal vskutku zbídačen, ponížen za hranici samotné lidskosti. Tupé zvíře, jehož druha jsem tak opovržlivě zahubil. Tupé zvíře mělo způsobit mě, člověku stvořenému k obrazu nejvyššího pána, tolik nesnesitelné hoře. O běda! Nocí ni dnem nikdy víc nebylo mi dáno poznatí požehnání odpočinku. Za dne nedopřála mi stvůra ani okamžik klidu. Za nocí budil jsem se časně z nevyslovitelně hrůzostrašných snů s horkým dechem té věci na své tváři a s její nesmírnou tíhou, stělesněná noční můra, kterou jsem nebyl stosetřásti, spočívající na věky na mém srdci. Pod tlakem takové trýzně ustoupily i poslední střípky mé dobré podstaty. Zlé myšlenky mne na dobro prostoupily, nejtemnější a nejskaženější z myšlenek. Má obvyklá náladovost přerostla v nenávist ke všem věcem a celému lidskému pokolení. A zatím má choť, o běda, ponejvíce trpěla mými častými, náhlými a nezvladatelnými výbuchy zuřivosti, jimž jsem propadal. Nestěžovala si však. Jednoho dne mne při jedné z domovských obhlídek doprovodila do sklepení starého stavení, do něhož nás vyhnala naše náhlá chudoba. Jak za mnou kocour lezl po strmém schodišti, takřka mne schodil střemhlav dolů. Počal jsem běsnit. Opadl jsem sekiru a v hněvu, zapomenuv na svůj dětinský strach, který až doposud zadržoval mou ruku, jsem se rozpřáhl nad zvířetem, což by se mu bývalo stalo osudným, kdybych svůj úmysl dokončil. Ruka mé ženy však ráno zadržela. Její vložení ve mně zažehlo démonický vztek. Vytrhl jsem se z jejího sevření a pohřbil sekiru do jejího mozku. Bez hlesnutí se na místě mrtva sesula k zemi. Dokonav tento hrůzostrašný mord, jel jsem se bez odkladu rozmýšlet, jak naložím s tělem. Věděl jsem, že je nemohu odklidit z domu, ať už ve dne či za noci, aniž bych nebyl zpozorován sousedy. Zavrhl jsem řadu důmyslných nápadů. V jednu chvíli mne jala myšlenka rozřezat mrtvolu na malinké kousky a spálit je. Poté zase nápad vyhloubiti hrobku ve sklepní podlaze. A tu jiný způsob, schodit ji do studně na dvoře, nebo ji zabalit do bedny, zrovna jako cenné zboží se vším, co k tomu náleží, a nechat portýra vynést ji z domu. Nakonec jsem se přiklonil k nápadu, jež mi připadl nejvhodnější. Rozhodl jsem se zazdít ji ve sklepení. Právě tak, jak středověcí mniši podle dochovaných záznamů zazdívali své oběti.
Pro takové účely byl sklep dobře uspůsobený. Jeho zdi byly volně vystavěny a spojeny hrubou maltou. Již vlhkost toho místa nedovolovala stvrdnout. K tomu se v jedné ze stěn nalezal výstupek falešného komínu či krbu, který byl vyplněn, aby splynul s hlinkovou červení sklepních prostor. Ani na vteřinu jsem nezaváhal. Odtud půjdou cihly snadno odstraniti, ukryj zde mrtvolu a místo opět zazdím, takže ani cvičené oko nepojme sebe menší podezření. A v mých odhadech jsem se nesklamal. Pomocí sochoru jsem snadno odstranil cihly a když jsem opatrně umístil tělo, jež jsem s drobnými obtížemi podepřel, uvedl jsem stavbu do původního stavu. Obstaral jsem si maltu, písek a žíni, připravil jsem si omítku, již nebylo možné rozeznat ji od té původní a důkladně jsem jí přikryl zdivo. Dokončiv dílo, pocítil jsem uspokojení, že vše šlo tak snadno. Zeď vůbec neprozrazovala, že byla narušena. Podlahu jsem velmi pečlivě vyčistil. Přehlédl jsem vítězoslavně své dílo a řekl si, zde alespoň má práce nevešla vniveč. Zbývalo vydati se hledat to zvíře, jež bylo příčinou té nezměrné zkázy. Konečně jsem se tedy odhodlal je zabít. Pakliže by se mi je v danou chvíli podařilo najít, jeho osud byl by navždy spečetěn. Leč zdálo se, že lstivé zvíře zaleklo se násilí, jenž vzešlo z mého hněvu a chránilo se přijít mi do ruky v mém hrozivém rozpoložení. Jest nemožné vykresliti si nebo si představiti ten hluboký, blažený pocit úlevy, který se mi v nepřítomnosti nenáviděné stvůry rozlil vnitru. Neobjevila se po celou noc, a tak jsem alespoň jedinou noc od jejího přibytí do domu hlasitě a klidně spal. Váže, spal. I přesto tíživé břemeno vraždy ležící na mé duši. Uplynul druhý i třetí den a můj trýznitel se nevracel. Zase jsem mohl volně dýchat. Netvor v hrůze snad prchl jednou provždy. Již nikdy více jej nespatřím. Mé štěstí bylo nesmírné. Vina mého temného činu sužovala mne jen nemnoho. Proběhlo několik vyšetřování a všetečných otázek, na všechny jsem však našel pohotovou odpověď. Bylo zahájeno také pátrání, leč, jak se dalo očekávat, neúspěšné. Před zrakem otevírala se mi bezstarostná budoucnost. Čtvrtého dne po oné úkladné vraždě dostavila se do domu velmi neočekávaně skupina strážníků a měla se k dalšímu důkladnému vyšetřování všech okolností případu. Jist si však neodhalitelností svého úkrytu, nebyl jsem ani trochu na rozpacích. Strážníci mne požádali o spolupráci při hledání. Prosmíčili všechny skrýše a zákoutí. Nakonec již asi po třetí či po čtvrté se stoupili do podzemí. Nehnul jsem ani brvou. Mé srdce bylo klidně jako srdce spícího nevyňátka. Přecházel jsem od jednoho konce sklepa na druhý. Založil jsem si paže na prsu a procházel se pomalu sem a tam. Strážníci se zdáli býti spokojeni a chystali se k odchodu. Škodolibá radost v mém srdci byla však příliš silná, než abych ji dokázal skrotit. Hořel jsem touhou pronést vítězoslavně, byť jen jedno jediné slovo, kterým bych ještě znásobil jejich jistotu o mé nevině. Pánové, pravil jsem nakonec, když společnost již vystupovala po schodech z podzemí.
Jsem potěšen, že se mi podařilo rozptýlit vaše podezření. Přeji vám všem pevné zdraví a snad trochu více zdvořilosti. Než se rozloučíme, přeji si, abyste si byli jisti, že tento dům je vystaven velice dovedně. V horlivé touze odlehčit slovem situaci jsem si stěží uvědomil, co jsem právě prozradil. Mohl bych říci, jedinečně vystavěný dům. Tyto stěny. Vy už opravdu odcházíte, pánové? Tyto stěny jsou skutečně postaveny velmi pevně. A v tom uprostřed horečného chvástání zaťukal jsem vycházkovou holí, již jsem držel v ruce prudce právě na tu část zdiva, za kterou stála mrtvola mé choti. Bůh chraň mne před čelistmi arciďáblovými. Ještě ani neutichla ozvěna mých ran, když v tom odpověď přišla přímo z hrobu. V podobě štkaní. Nejprve tlumeného a přerušovaného jako pofňukávání dítěte, které posléze přešlo v dlouhý, hlasitý a nepřetržitý jekot, zcela bestiální a nelidské vytí, skučivé ječení spola z hrůzy, spola triumfání, jaké mohlo vyvstat jedině z pekla. Zborově zmučených hrdel zatracených i z hrdel démonů jásajících nad jejich zatracení. Bylo by pošetilé zmiňovat se o tom, co mi v tu chvíli běželo hlavou. V mdlobách jsem dovrávoral k protilehlé stěně. Společnost na schodech na okamžik znehybněla, opařena nevídanou hrůzou a děsem. V zápětí tucet statných paží opřelo se o zeď. Zhroutila se bez zbytku. Mrtvola již v pokročilém stádiu rozkladu a se skvrnami sražené krve stála vzpřímeně před zraky vyšetřovatelů. Na její hlavě seděla s rudou rozevřenou tlamu a rozohněným okem ta příšerná stvůra. Jejíž úskok přivedl mne k vraždě a její zrádný hlas vydal mne šibeničnímu katu. Zazděl jsem toho netvora do hrobky. Maska rudé smrti. Rudá smrt po dlouhou dobu pustošila zemi. Žádný mor nikdy nebyl drtivý ani tak ohavný. Krev byla jeho avatarem i jeho pečetí. Nachová hrůza krve. Vyznačoval se prudkými bolestmi, náhlou závratí a posléze silným krvácením sporů provázeným rozkladem. Šarlatové skvrny na těle a především ve tváři oběti byli chorobným cejchem, jenž ji vyloučil z řad lidí. Bližní ji přestali pomáhat a cítit k ní jakýkoliv soucit. A celý postup nemoci, od jejího zachvácení přes její průběh až k samotnému konci, byl otázkou půl hodiny. Princ Prospero byl však šťastný, smělý a prozíravý. Když v jeho panství vybyla zákeřná nemoc již polovinu populace, svolal tisíc svých zdravých, bezstarostných přátel z řad rytířů a dvorních dam, aby se spolu s nimi uchýlil do ústraní jednoho ze svých opevněných opatství. Jednalo se o rozsáhlou a majestátnou stavbu.
výsledek princova vlastního výstředního, leč vznešeného vkusu. Obepínala ji silná a vysoká zeď. Tato stěna měla brány ze železa. Dvořané sebou přinesli výhně a mohutná kladiva a když byli všichni uvnitř, přitavili závory. Rozhodli se, že neponechají žádnou možnost vstupu, ale ani odchodu pro případ, že by někdo náhle propadl beznaději nebo šílenství. Opatství oplývalo hojnými zásobami. Za těchto opatření byli dvořané připraveni vzdorovat nákaze. Vnější svět si mohli jít po svých. A mezi tím bylo čirým bláznovstvím rmoutit se nebo přemýšlet. Princ zajistil dostatek zábavy. Byli tam šaškové, improvizátoři, baletní tanečnice, hudebníci, nechyběla krása ani víno. To vše bylo uvnitř, bezpečí nevýjímaje. A rudá smrt? Ta byla venku. Kolem 5. nebo 6. měsíce v ústraní, když mor venku mezi lidem řádil nejzuřivěji, bavil princ Prospero svou tisícovku přátel maškarním plesem nevšední velkoleposti. A byl to rozkošný výjev, tato maškarní veselice. Nejdříve však budu vyprávět o místnostech, v níž se konala. Bylo jich 7. Císařská svita. V řadě paláců však bývá taková svita tvořena dlouhou, rovnou vyhlídkou se skládacími dveřmi, jež se na jedné straně dají zasunout až téměř k jedné stěně, takže takřka nic nebrání výhledu na celý prostor. V našem případě byla ale velmi odlišná, jak se také dá očekávat, vezmeme-li v potaz vévodovu zálibu v bizarnostech. Místnosti byly rozestavěny tak nahodile, že jediný pohled obsáhl jen velmi málo. Na každém 20. či 30. jardu se prostor prudce stáčel a za rohem čekala další neotřelá scéna. Okna byla skaleného skla, jehož barva ladila s odstínem převažujícím v dekoracích místnosti, do níž se to, které okno otevíralo. Ta na východním konci byla kupříkladu vyzdobena modře a blankitně modrá byla rovněž okna. Druhou komnatu zdobily purpurové ornamenty a gobelíny. Okenní tabule byly rovněž nachové. Třetí byla docela zelená. I její okenní křídla byla taková. Nábytek i světla ve 4. byly laděny do oranžova, v 5. do bíla, v 6. do vínova. 7. místnost byla zahalena v černých sametových gobelínech, jež visely a splývaly ze stropu po stěnách, dopadajíce v těžkých záhybech na koberec stejného odstínu i materiálu. Leč pouze v této komnatě barva oken neodpovídala výzdobě. Tabule byly šarlatové, měly barvu temné krve. V celé svitě pokojů nebylo žádného světla vycházejícího z lampy či svíce. Avšak v chodbách přilehlých ke svitě stály proti každému oknu těžké trojnohé stojany, nesoucí koše s ohněm, jenž vyzařoval své paprsky skrze kalené sklo a křiklavě prosvěcoval přilehlou komnatu. A to vše skýtalo hojnost výstředních a fantaskních obrazů. Leč v západní, tedy v černé komnatě, byl výjev ohnivého světla probleskujícího krvavě kalenými tabulemi skla na tmavé závěsy tak krajně děsivý, že se v celé společnosti našla jen hrstka odvážlivců, kteří se osmělili do oné části vkročit. A právě v této místnosti u západní stěny stály veliké ebenové hodiny. Jejich kyvadlo se houpalo tam a zpět s těžkým a monotónním duněním. A kdykoliv minutová ručička oběhla ciferník a měla udeřit celá hodina, z mosazných útrop vyšel zvuk pronikavý a hlasitý, hluboký a neobyčejně melodický, ale v tak podivné tónině a důrazu, že po vypršení každičké hodiny přiměl hudebníky orchestru ustat na chvíli v hraní a naslouchat.
A tak rovněž tanečníci museli přerušit svůj válčík. Veselící se společnost na okamžik opanovalo rozrušení, takže zatímco zvonkohra vyzváněla, ti nejcitlivější zbledli v mírné závrati a ti věkovitější a usedlejší si přikládali dlaně k čelu, jako by byli zmateni náhlým přeludem či jako při rozjímání. Když však ozvěna plně utichla, společnost náhle pookřála nesmělým smíchem. Hudebníci se dívali jeden na druhého a smáli se vlastnímu zneklidnění a pošetilosti a šeptem si vzájemně přísahali, že příští zvonkohra hodin v nich podobné rozpaky již nevyvolá. Ale pak, když uplynulo dalších 60 minut, tedy 3600 vteřin času, jenž tak neúprosně kane, a zvonkohra hodin spustila znovu, nastalo stejné rozrušení, rozechvělost a zahloubání jako předtím. Leč přesto přeze všechno jednalo se o bujaré a velkolepé radovánky. Vévodův vkus byl rozmařilý. Měl cit pro barvy a působivost. V běžné módě se choval přehlíživě. Jeho záměry byly smělé a vášnivé a jeho nápady se skvěly barbarskou krásou. Někteří jej snad považovali za blázna. Ti, kdož ho následovali, to však cítili jinak. Bylo třeba jej vidět a slyšet a být mu na dotek, aby člověk pochopil, že není pomatený. Výzdobu 7 komnat pro příležitost té okázalé slavnosti řídil z velké části sám. Sám také posléze určil postavy jednotlivých masek. A vezměte je na to, že byli groteskní. Nepostrádali křiklavost, třpit, dráždivost ani jistou přízračnost. Vše, co od té doby můžete nalézt v Hernany. Byly zde arabeskní postavy s přebývajícími údy a nepatřičným šatem. Bylo tu mnoho krásy, mnoho prostopášnosti, mnoho bizarnosti, trochu děsu a nemálo toho, co by mohlo vzbudit odpor. V těch 7 komnatách zkrátka klíčily myriády snů. A tyto sny se zmítaly kolem v přízračných odstínech vrhaných barvou sálů a měnily veselou hudbu orchestru ve vlečku svých kroků. A na to udeří ebenové hodiny, jež stojí v sametové síni. Tu na okamžik vše znehybní a stichne, až nahlas hodin. Sny s kamenním mrazem. Avšak poslední zvuky zvonkohry odezní, však netrvaly než chvíli, a lehký spola tlumený smích je vyprovází. A již se opět rozezvučí hudba a sny ožívají a komíhají se kolem mnohem veselěji než kdy předtím. Zalitým mdlými odstíny mnoha barevných oken, jejich tabulemi přichází svit z plápolajících ohňů. Leč v komnatu, jež ze všech 7 leží nejzápadněji, žádná maskovaná postava neosmělí se nyní vstoupit, protože noc pomalu plyne. A ruměná záře přichází krvavě kalenými skly a černota tmavých drapérií je děsivá. Leč tyto další komnaty byly přeplněny davy a srdce života v nich horečně tlouklo. Vír bujarého veselí neustával, až dokud hodiny nepočaly odbíjet půlnoc. A v tom utichla hudba. Kroky tanečníků ustaly v prostřed valčíku a vše se těžkopádně zastavilo stejně jako předtím. Nyní však zvon hodin rozezněl se 12 údery. A tak se snad stalo, že se sestárnoucím časem do podvědomí rozjařených hostů začaly vkrádat myšlenky. A tak se snad také stalo, že předtím, než poslední ozvěny poslední zvonkohry docela odezněly, našlo se v davu mnoho těch, kdož povšimli si přítomnosti maskované postavy, jež předtím neupoutala pozornost ani jediného z hostů. Avšak zvěst o nově příchozím začala se šepotem rychle šířit.
Šepot přerostl v šum a hlahol, vyjadřující nesouhlas a překvapení, jež se však v zápětí proměnili ve zděšení, hrůzu a odpor. Dalo by se předpokládat, že ve společnosti přízraků, jež jsem vykreslil, těžko by obyčejný výjev vzbudil takový rozruch. Hranice šílenosti, jež masky oné noci určovaly, byly vpravdě takřka neomezené. Leč nová postava byla strašlivější než Herodes a překročila dokonce meze princovi neurčité morálky. I v srdcích bezohledných nachází se struna, již dotek neponechá bez odezvy. Dokonce pro zatracence, jimž život i smrt rovnocenným jsou žertem, existují věci, o kterých se žertovat nesmí. A celá společnost byla teď v skutku zajedno v tom, že prvky kostýmu a chování cizince nebyly ani trochu vtipné a už vůbec nevhodné. Postava byla vysoká, vyzáblá a od hlavy k patě ji zahalovalo pohřební roucho. Maska, zakrývající obličej, byla vyvedena tak umně, že věrně připomínala stuhlou mrtvolu a ani při podrobnějším zkoumání by nebylo snadné odhalit trik. To by snad ještě blázniví Hýřilové byli schopni unést, ne-li přímo schválit. Maškara šla však tak daleko, že představovala rudou smrt. Její roucho bylo krvavé a její široké čelo, připomínající obličej, bylo potřísněno ohavným šarlatem. Když princ Prospero popatřil na tento přízračný výjev, jenž si pomalým a vážným pohybem, jako by chtěl co nejvěrněji stvárnit svou roli, vykračoval mezi tanečníky. Zprvu se zachvěl v silném náporu hrůzy či odporu, poté však jeho tvář zbrunátněla hněvem. Kdo se opovažuje? Oslovil chraplavě dvořany, jež stály v jeho blízkosti. Kdo se opovažuje urážet nás tak rouhavým posměškem? Chopte se ho a strhněte mu masku, ať spatříme, koho tu za úsvitu oběsíme na cimbuří. Princ Prospero stál ve východní, tedy modré komnatě, když vyřkl tato slova. Rozezněla se všemi sedmi sály hlasitě a zřetelně, neboť princ byl smělý a urostlý muž. A hudba utichla mávnutím jeho ruky. Princ tedy stál právě v modré komnatě, obklopen hloučkem pobledlých dvořanů. Jakmile promluvil, tato skupinka se nejprve ve spěchu sotva znatelně pohnula směrem k vetřelci, jenž se uvážlivým a vznešeným krokem blížil k mluvčímu. A ještě se ona početná společnost v náhlém záchvěvu nepojmenovatelného děsu rozestoupila ze středu místnosti a přitiskla ke stěnám, dostal se až na pouhý jard od princovy osoby a poté pokračoval nerušeně v chůzi a stejným vážným a odměřeným krokem se vzdaloval svému protivníkovi modrou komnatou, purpurovou do zelené, zelenou do oranžové a odtud zase do bílé a odtud pak do fialové, aniž by ho zastavil nějaký rozhodný pohyb. V tom však princ Prospero, zuřící vstekem a z hanby ze své chvilkové zbabělosti, překonal chvatně o něch šest komnat. Nikdo jej však ze smrtelné hrůzy, jež je ochromila, nenásledoval. Vytasil dlouženou dýku a kvapně se přiblížil na dosah tří či čtyř stop od ustupující postavy, když ta se, dosáhnuvše kraje sametové komnaty, náhle otočila vstříc svému pronásledovateli. Ozval se pronikavý výkřik. Lesknoucí se dýka dopadla na temný koberec a na ní se v zápětí zaroutil i smrtí pokořený princ Prospero. Na to se, zebrav záchvatu zoufalosti zbytky odvahy, zástup hostů vřítil do černé komnaty a uchvátiv maškaru, jejíž vysoká postava stála vzpřímeně a nehnutě v stínu ebenových hodin, zalapal podechu v nevyslovitelné hrůze, neboť smrtelný rubáš a mrtvolná maska, jež v rozuzlení křečovitě svíral,
zůstaly pozemským způsobem netknuty. A tak připustili přítomnost rudé smrti. Vkradla se nocí jako zloději. Tak jeden po druhém zhroutili se zhýralci v krví orosených sálech svých radovánek a umírali v zoufalých figurách svých pádů. Život Ebenových hodin vyprchal s životem posledního z hostů. Plameny ohňu pohasly a temnota a rozklad a rudá smrt opanovaly veškeré bytí. Král Mor. Příběh s alegorickými prvky. V králích si bohové chrání neduhy, jež chudým přičítají kvině. Z Bagharstovy tragédie Ferex a Porex. 12. hodina jedné říjnové noci za rytířského panování třetího z Eduardů zastihla dvojici námořníků z posádky obchodního škuneru Vodní tulák, převážejícího zboží mezi Sluice a Temží, kde toho času právě kotvil, sedící ve výčepu hostince v londýnském okrsku svatého Ondřeje, krčmi nesoucí jméno Umořského vlka. Navzdory své strojenosti, zčernalosti kouřem, stísněné nízkosti a všem dalším neduhům, odpovídajícím povaze podobných míst v oněch časech, byl sál groteskními skupinkami potulujícími se v té oblasti považován za dostatečně vyhovující účelům, jímž sloužil. Mezi těmito skupinkami vyjímali se právě naši dva námořníci nejzajímavěji, dnes kvůli nejnápadněji. Ten, který vyhlížel starší, a jehož jeho společník oslovoval příhodným jménem Kolohnát, byl také o mnoho vyšší. Měřil snad 6,5 stopy a jeho nahrbaní v ramenou bylo jistě nevyhnutelným důsledkem tak nesmírné výšky. Co však přebývalo ve výšce, chybělo jinde. Byl neobyčejně vyzáblý a mohl, jak si jej dobírali jeho společníci, sloužit jako signalizační prapor na vrcholu stěžně, když byl opilý, či jako čelení čnělka, když byl střízlivý. Vtipy podobné povahy však nikdy nedokázaly pohnout dřehotným svalstvem toho chlapiska. Díky vystouplým lícním kostem, velikému jestřábímu nosu, ustupující bradě, spadlé sanici a vypouklým očním bělmům selhávaly veškeré snahy o napodobení či popis jeho výrazu a vzhledu, jakkoliv poznamenaného zarputilou netečností ke svému okolí i světu obecně. Mladší námořník vytvářel svým zevnějškem jeho protipól. Vzrůstem nedosahoval ani 4 stop. Pár pajílovitých nohou, zesměšňující písmeno O, podpíral jeho podsaditou, nemotornou postavu, ze které jako ploutve mořské želvy trčely neobyčejně krátké a tlusté ruce, jež jakoby vůbec nebyly zakončeny pěstmi. Malá bezbarvá očka problikávala z hlouby jeho obličeje. Nos se ztrácel v jeho kulaté, masité, brunátné tváři a jeho nateklý horní ret
spočíval na ještě opuchlejším spodním pysku v samolibém sebeuspokojení s výrazněným návykem co chvíli se olizovat. Neskrývaně sledoval svého vysokého společníka s napůl rozčarovaným a spolatázavým výrazem, civě tu a tam do jeho tváře tak, jako zapadající slunce tupě vzhlíží k převisům hory Ben Nevis. Rozličná a pohnutá byla putování ctihodné dvojice rozmanitými výčepy oné čtvrti v časnějších hodinách toho večera. Leč ani ty nejnadítější kapsy nejsou bezedné. A právě prázdné kapsy byly tím jediným zbývajícím jměním, s nímž se naši přátelé odvážili vejít do poslední krčmy. A právě v té době začíná se odvíjet cívka našeho příběhu. Kolohnát a jeho přítel Hugo Kotvička seděli v prostřed místnosti, opírajíce se lokty o masivní dubovou lavici stolu a podpírali si dlaněmi tváře. Spoza ohromného džbánu nezaplaceného nektaru pokoutně sledovali zlověstný nápis. Na sekeru nenaléváme. Ne, že by snad dar porozumění psaným znakům, pokládaný mezi prostým lidem za kejkle jen o něco méně okultní nežli umění psát, mohl být, bráno z přísně právního hlediska, přičítán kterémukoli synovi moře Kvině. Ve způsobu, jakým byl nápis proveden, bylo však jisté pokřivení. Nepopsatelný rukopis náhlého obratu větrných proudů, prorokující, jak se oba námořníci domnívali, vleklé období psího počasí a odsuzující je tak, podle Kolohnátova příměru, k vylití vody z lodě, vykasání plachet a úprku před větrem. Vyzunkli zbytky piva, vyhrnuli si límce kazajek a vrhli se k východu. Ačkoliv Kotvička narazil dvakrát do krbu, domnívaje se, že jde o dveře, útěk se nakonec vydařil a úder půl jedné zastihl naše vykutálené hrdiny prchající tmavou alejí v závodě o život směrem ke schodišti svatoondřejského chrámu s rozlícenou krčmářkou od mořského vlka v patách. V časech, kdy se tento barvitý příběh odehrává a pravidelně po mnoho roku předcházejících i budoucích, celá Anglie, ale především její metropole, tonula v děsivém úpění morových ran. Město bylo ve velké míře vylidněno a v oněch hrůzných oblastech kolem Temže, kde mezi temnými, úzkými, špinavými uličkami a cestami zrodil se démon nákazy, kvetly jen úzkost, děs a pověry. Z královy vůle byl na takové čtvrti uvalen přísný zákaz vstupu a pod hrozbou hrdelního trestu je nikdo nesměl vytrhnout z jejich nevlídné samoty. Leč ani panovníkův příkaz, ani mohutná hrazení vztyčená před průchody do těch ulic, ani vyhlídka ohyzdné smrti, která s téměř absolutní jistotou stihla bídáky, jež žádné nebezpečí nemohlo odradit, neuchránili vystěhovaná a spustlá obydlí před rukou nočního plenění, jež strhávalo z jejich obnažených těl veškeré železné, mosazné či ocelové tretky, které se daly jakýmkoliv způsobem zpeněžit. Nadto bylo při každoročním zimním otevření bariér shledáno, že zámky, nýty a tajná sklepení poskytovaly ve srovnání s rizikem ztráty jen pramalou ochranu všem těm bohatým zásobám vín a likérů, jež byli četní kupci v oblasti během období svého exilu nuceni tak nedostatečnému zabezpečení svěřit. Leč pouze nemnoho vyděšených lidí připisovalo tato zjištění činnosti lidských rukou. A tak to byly především moroví duchové, skřetové nákazy a zimniční démoni, jimž se tyto čertoviny kladly za vinu. Vyprávěly se četné příběhy, při kterých tuhla krev v žilách. Nakonec byly zapovězené domy obestřeny rouškou hrůzného tajemství a plenitelé v obavě vlastní újmy nezřídka zaplašeni zlými předtuchami, ponechávajíce rozlehlou oblast
zakázané čtvrti na pospas bez naději, tichu, moru a smrti. Kolohnát a ctihodný Hugo Kotvička uháněli ulicí, až jim zčista jasna stanulo v cestě jedno z oněch ohromných hrazení, jež jsem zmínil, a která značila, že území podléhá morovému zákazu. Času nebylo nazbyt a návrat nepřicházel v úvahu, neboť jejich pronásledovatelé jim již dýchali na paty. Přelézt je na hrubo stlučenou ohradu bylo pro čistokrevné námořníky hračkou. Dvojnásobně posílení likéry a pohybem seskočili bez váhání na druhé straně zátarasu a s opilými výkřiky se v rozjaření zakrátko vpletli do ohyzdných, složitých zákoutí uzavřené oblasti. Kdyby bývali nebyli pod obraz spiti, děsivá situace, ve které se ocitli, byla by jistě ochromila jejich kroky. Okolní vzduch prostupovala mlha a chlad. Dlažební kameny, vytrhané ze svých lůžek, se bez ladu a skladu povalovaly mezi bujnými trsy trávy, chmatající po chodidlech a kotnicích. Zbořené domy zavalily ulice. Ovzduší bylo nasáklé těmi nejhůře zapáchajícími, nejjedovatějšími plyny. Sinalé světlo, jenž ani v půlnoční hodině nepřestávalo vyzařovat z nakažlivých výparů, kreslilo do tmy obrysy mrtvol četných pustošitelů přichycených rukou nákazy přímo při činu, povalujících se v postraních i slepých uličkách a tlejících v obydlích s vymlácenými okny. Leč není v moci těchto výjevů, pocitů či překážek zastavit muže již přirozeně statečné a zejména v té době překypující smělostí posílenou nektarem a zadržet je před tím, než se tak přímočaře, jak jim dovoloval jejich stav, vrhnou do náruče smrti. Vpřed, stále vpřed, vykračoval si zasmušilý Kolohnát, rozeznívaje slavnostní ticho pustoty ozvěnami vřískotu, připomínajícího děsivé válečné pokřiky indiánů. A vpřed, stále vpřed, valil se podsaditý Kotvička, zavěšený do kabátce svého čilejšího druha, přeřvávaje z hlouby svých stentorských plic jeho lopotné halasení hutným basem medvědího samce v říji. Vnikli již hluboko do državy moru. Každým krokem a skokem byla jejich cesta ohysnější a hruznější. Chodníky užší a spletitější. Ohromné kameny a trámy, padající co chvíli z chátrajících střech nad nimi, poukazovali svým rozmrzelým a těžkopádným sesuvem na nezměrnou výšku budov, jež je obklopovali. V úsilí prodrat si cestu četnými hromadami sutě rukama nezřídka zavadili o lidskou kostru či ještě čerstvější ostatky. A pak námořníci klopítli o práh vysokého ohyzdného domu. Z hrdla vylekaného Kolohnáta se vydral neobvykle pronikavý výkřik, jenž vrátil se z útrob budovy v bleskové ozvěně divokého jekotu, připomínajícího ďábelský smích. Ani zvuky, jež by ve své podobě v daném čase a na takovém místě srazili krev v sebeudatnějším srdci, nemohli však dvojici spitých námořníků zastrašit. Ti s rozběhem vyrazili dveře a s hlasitým klením dovrávorali přímo doprostřed dění. Místnost, ve které se ocitli, se ukázala být dílnou funebráka, leč do kořán otevřené padací dveře v podlaze v rohu místnosti vedle východu zhlíželi na dlouhou chodbu vinného sklepení. Občasné zazvučení přeplněných lahví prozrazovalo, že ve své hloubi střežil obsah nadmíru dobře uložený. Vprostřed místnosti stál stůl, ze kterého vyrůstala mohutná káť jakéhosi punče. Na desce
byly vedle džbánů amfor a karaf různých tvarů a kvalit hojně poházené či rozestavěné lahve rozmanitých vín a likérů. Dokola seděla na výkách od rakví společnost 6 osob. Pokusím se vylíčit jednu po druhé. Naproti vstupním dveřím, trochu vyvýšena nad ostatními kumpány, seděla osoba, jež zdála se býti předsedající spolku. Byl to muž zažloutlé, vysoké postavy, jež ke kolohnátově údivu vyhlížela ještě vyzábleji než jeho vlastní. Jeho tvář byla žlutá jako šafrán, leč s výjimkou jediného. Nebylo rysu, jež by zasloužil podrobnějšího popisu. Tím jediným pak bylo čelo tak neobyčejně a odporně vysoké, že připomínalo čepec či korunu z masa přidaného k hlavě. Ústa měl svraštělá do tvaru odpudivé vlídnosti a jeho oči, jako ostatně oči všech přísedících, pokrýval povlak jedovatého kouře. Tento aristokrat byl od hlavy až k patě zahalen do bohatě vyšívaného černého brokátu, nedbale obepínajícího jeho tělo ve stylu španělského pláště. Na hlavě měl připevněnou tmavou pohřební chocholku, kterou vesele a elegantně pokyvoval dopředu a dozadu. V pravé ruce pak třímal úctyhodnou lidskou stehenní kost, se kterou vyhlížel, jako by s ní co chvíli jen tak pro zábavu uhodil někoho z přítomných. Proti němu zády ke dveřím dlela dáma neméně podivuhodného vzhledu. Ačkoliv byla docela tak vysoká, jako osoba právě popsaná, nemohla si stěžovat na nepatřičnou vyzáblost. Nacházela se patrně v nejzažším stádiu odulosti a její postava věrně napodobovala mohutnou bečku říjnového piva s opadlou pěnou, jež stála v její blízkosti v rohu světnice. Tvář měla nepřirozeně kulatou, zarudlou a oteklou. A stejná svéráznost, či spíše touha po svéráznosti, dávala osobitost jejímu vzhledu tak jako v případě předsedajícího, leč zde jako jediný rys rozpoznatelný natolik, aby vyžadoval podrobné vykreslení. A Kotvička v skutku okamžitě zaznamenal, že totéž bylo možné říci o každé osobě toho spolku, neboť každá z nich jakoby si činila výhradní právo na zvláštní fyziognomii některé části těla. U dámy, o které je řeč, jí byla ústa. Začínala hned u pravého ucha a v odporné průrvě křivila se až k levému. Krátké náušnice visící z obou boltců se souvisle pohupovaly dovnitř a zase ven z té rozšklebené štěrbiny. V neplodném úsilí se pokoušela ústa zavřít a působit důstojně. Oděna v čerstvě naškrobené a nažehlené košilce, která jí svým nařasaným batistovým mušelínovým límcem sahala až po bradu. Po její pravici seděla drobounká mladá dáma, která se zdála být její chráněnkou. Chvějící se prsty tohoto choulostivého, roztomilého stvoření od stínu jeho popelavých rtů a nepatrné horečné skvrnky zrazující jeho jinak mdlé vzezření vykazovaly neomylné známky rychle postupujícího rozkladu. Celým jejím vzhledem však prostupoval nádech nesmírné noblesy. V rubáši z nejjemnějšího indického batistu s lokínkami vlasů splývajícími po šíji a s lehonkým úsměvem na tváři působila vybraně a nenuceně. Leč její nos, neobyčejně dlouhý, tenký, křivý, pružný a uhrovitý, sahal až hluboko pod dolní rt a ačkoliv si jej sem a tam ostýchavě jazykem posunula na tu či onu stranu, propůjčoval její tváři jakýsi dvojsmyslný výraz. Proti ní, po levici oteklé dámy,
seděl trochu opuchlý, sípající a dnou stižený stařík. Jeho tváře visely až na ramena jako dva obrovské měchy portského vína. Se založenýma rukama a jednou ovázanou nohou, položenou na stole, působil jako pán, jenž si zaslouží úctu. Očividně byl pyšný na každou pít svého zevnějšku. S ještě větší rozkoší však dával na odiv svůj křiklavě barevný převlečník. Ten ho vpravdě musel stát nemalé jmění, neboť byl střižen tak, aby mu dokonale padnul. A hodnosil se pozoruhodnou hedvábnou výšivkou jednoho z oněch slovutných erbů, které se v Anglii tradičně vyvěšují na nápadná místa u obydlí zesnulých aristokratů. Vedle něj, napravo od předsedajícího, nacházel se gentleman v bílých punčochách a bavlněných podvlíkačkách. Celý se chvěl jakýmsi směšným třasem, jež Kotvička nazval poplašením. Jeho hladce oholené čelisti byly pevně ovázány mušelinovým obvazem. Podobná pouta na zápěstí mu bránila v bezstarostném popíjení likéru spočívajících na dosah, kteréžto opatření se podle Kolohnátova mínění ukázalo vzhledem k jeho pijáckému, násoskovitému vzezření jako nezbytné. Bylo však bez pochyby nemožné zabránit páru jeho nesmírných uší, tyčících se vysoko do prostoru místnosti, aby se čas od času křečovitě napřímili při zvučném zadunění čerstvě od zátkované láhve. Naproti němu, poslední z šesti, zaujímala místo pozoruhodně strnulá osoba postižená obrnou, kterou musel, upřímně řečeno, její nepohodlný oděv velice znepokojovat. Onen muž byl osobitě oděn do nové krásné mahagonové rakve. Její horní část tlačila nešťastníka do lebky, přes kterou čněla jako kápě a propůjčovala tak jeho tváři výraz nepopsatelné zajímavosti. Po stranách byly spíše pro pocit většího pohodlí než kvůli eleganci vyříznuty otvory pro paže. Přesto tento šat nedovoloval svému majiteli sedět tak zpříma jako jeho druhům. A jak tak ležel, naklopen v rakvi v úhlu 45 stupňů, jeho ohromné oči, vyvalené směrem ke stropu, nestydatě odhalovaly svá děsivá bělma v úžasu nad svou vlastní nestvůrnou velikostí. Před každým z oné společnosti stála část lebky, ze které se pilo jako z poháru. Nad jejich hlavami se pohupovala lidská kostra, přivázaná motouzem za jednu nohu k železnému oku ve stropě. Ostatní volné končetiny trčely kolmo z těla a planavě chrastily, jak se celá loutka kroutila a vlála ve vrtošivých závanech větru, jež si tu a tam našel do místnosti cestu. Lebka té ohyzdné věci byla napěchována rozžhavenými dřevěnými uhlíky, jež zalévaly celou scénu mihotavou, avšak jasnou září, zatímco se rakve a další funebrácké zboží vršily kolem zdí místnosti přes okna a zabraňovaly tak paprskům světla v proniknutí ven do ulice. Při pohledu na tento neobyčejný spolek a jeho ještě pozoruhodnější vystrojení se naší dvojici námořníků nepodařilo udržet dekorum, které se od nich očekávalo. Opíraje se o přilehlou zeď, nechal Kolohnát spadnout svou spodní čelist ještě níže než obvykle a vytřeštil oči tak, že mu málem vypadly z důlků. Zatímco se Hugo Kotvička přikrčil tak, že měl nos až na úrovni stolu a plácaje se dlaněmi do kolen, propukl v dlouhý hlasitý a nevázený řehot nevhodně načasovaného a nepřiměřeného smíchu. Vysoký předsedající však nedal najevo známky pohoršení nad jejich neurovalostí. Vlídně se na vetřelce usmál, vznešeně jim pokynul chocholkou na hlavě, vstal a odvedl je za ruce k místům,
jež jim někteří z jeho kumpánů mezitím uvolnili. Kolohnát se mu ani trochu nevzpíral a usedl tak, jak byl naveden. Zatímco odvážný Hugo odstrčil výkorak ve čela stolu, rozvalil se rozjařeně vedle oné drobné, souchotinami stižené dámy v rubáši, nalil si do lebky vrchovatě červeného vína a obrátil je do sebe v přípitku na jejich bližší seznámení. Taková nestydatost však toporného gentlemana v rakvi neobyčejně popudila a mohla vést k vážným důsledkům. Nebýt předsedajícího, jenž poklepal svým kostěným kyjem na stůl, žádaje si pozornosti přítomných pro svůj proslov. Jest naší povinností vás při této slavnostní příležitosti... Přestaň, přerušil ho Kolohnát s vážnou tváří. Počkej s tím, chvíli povídám. A raději nám řekni, kdo vlastně jste a co tu do čerta pohledáváte. Vypadá dění jako falešní démoni a opíjející se v pohodlném zimním brlohu mého ctihodného lodního druha, funebráka Vilavrtáka. Po tak neodpustitelné nevychovanosti společnost už vyskakovala na nohy s nesouhlasem v podobě ďábelských výkřiků, jež předtím upoutali pozornost námořníků. Jejich předsedající si však sám znovu vyžádal klid a veledůstojně se obraceje ke Kolohnátovi znovu spustil. Co nejvstřícněji uspokojíme jakýkoliv opodstatněný projev zvědavosti hostů tak význačných, jakkoliv nevhodný by měl být. Vězte tedy, že v tomto království jsem panovníkem a vládnu své rozlehlé říši jako král Mor první. Tato komnata, již rouhavě nazýváte dílnou funebráka Vilavrtáka, muže, jehož neznáme, a jehož plebejské jméno se až do této noci nikdy dříve nedoneslo našemu královskému sluchu. Tato komnata jest přijímací síní našeho paláce, určenou ke shromážděním rady našeho království a dalším posvátným a vznešeným účelům. Ta urozená dáma, jenž sedí naproti, jest královna Tumora, naše velectěná choť. Také ostatní velebné osoby, na něž hledíte, patří do našeho rodu a jako odznaky královské krve se honosí vlastními tituly. Jeho urozenost arcivévoda Mor Kodlab, jeho urozenost vévoda Hladomor, jeho urozenost vévoda Mordýř a její vznešenost vévodkyně Morfea. Pokud jde o vaši otázku, týkající se záležitostí, kvůli kterým se tato rada sešla, dovoluji si podotknout, že se jedná o věc výhradně našeho soukromého královského zájmu a jako taková má význam pouze pro nás samotné. Leč s přihlédnutím k právům cizinců a hostů, jež vám náleží, přidáme k dobru vysvětlení, že jsme se tu dnešní noci sešli připraveni pečlivým výzkumem a podrobným zkoumáním, abychom okusili, analyzovali a zevrubně určili nepopsatelného ducha, nepochopitelné vlastnosti a povahu oné nedocenitelné pokladnice chutí rozličných vín, piv a likérů této význačné metropole, a to vše k blahu nikoli svému, ale v zájmu nadpozemské nadvlády té, která panuje nám všem a jejíž panství nemá hranic. V zájmu samotné smrti. Jejíž jméno je Mořský chřtán, vykřikl Kotvička. Nalévá je do poháru z lebky likéru sobě i dámě po svém boku. Bezbožný ničemu, děl předsedající a obraceje se ke ctihodnému Hugovi pokračoval. Ohavný, rouhavý bídáku, prohlásili jsme, že s přihlédnutím k právům, jež ani v případě tvé nečisté osoby nemáme zájem narušit, milostivě svolujeme zodpovědět tvé hrubé a nemístné dotazy. Leč
za vaše znevažující narušení shromáždění naší rady pokládáme za svou povinnost uložit tobě a tvému společníkovi vypít po jednom galonu ležáku Kolomas na blahobyt našeho království, a to v kleče a jediným hltem až do dna, načež budete bez prodlení propuštěni na svobodu či přijmuti k našemu stolu se všemi jeho výsadami dle vlastního přání toho, kterého z vás. Toč prohlašuji za krajně nemožné, odvětil Kolohnát, v němž vznešená promluva krále Mora I. vyvolal alespoň trošku úcty, a který vstal a pronesl svoji řeč v stoje. Vaše veličenstvo odpustí, leč prohlašuji věru za krajně nemožné polknouti jediným hltem bys jen čtvrtinu likéru, jehož jeho urozenost právě vzpomenula. Ještě před poledem nepokládali jsme pozření kteréhokoliv nápoje stojícího zde na stole před námi za pražádnou obtíž, nemluvě o rozličných pivech a likérech, něž jsme dnes večer vyzvedli na palubu v četných přístavištích, leč v současné chvíli jsme plně naloženi nektarem řádně zaplaceným v krčmě u mořského vlka. Jeho vznešenost bude tudíž převelice laskava, přijme-li pouhou vůli počinu za samotný skutek, jež to nyní již nemohu a tedy ani nepolknu jedinou kapku navíc, tím méně pak kapku prach z prosté palubní vody, jenž honosí se jménem Kolomas. Zadrž! Přerušil ho Kotvička, udiven ani ne tak délkou přítelovi řeči, jako spíše povahu jeho odmítnutí. Zadrž, lodníku! Nezdílím tvé nepohodlí, kamaráde Kolohnáté. Můj trup je stále lehký, ačkoliv přiznávám, že ty sám zdáš se mi poněkud vratký, a tudíž odlehčím ti od tvé části nákladu a než čelit porivu větru, sám pro něj raději najdu místo pro uskladnění, leč takový postup, vložil se do věci předsedající, není v souladu s podmínkami rozsudku. Jež je ve své podstatě mírný a nelze jej obejít ani se proti němu odvolat. Trest, jenž jsme vám uložili, musí být vykonán do písmene a bez sebemenšího zaváhání, a pakliže nikoli, vyneseme rozsudek přísnější, kterýž to spočívá v pevném přivázání vašich vzpurných těl zády k sobě, jejich zavěšením za nohy a následném utopení v onom ohromném sudu říjnového piva. Ortel, ortel, řádný a spravedlivý soud, žádáme příkladný rozsudek, vznešený, tvrdý a posvátný trest, zvolala Morova rodina jednohlasně. Král zdvihl čelo, jenž zkrabatilo v četných vrázkách. Drobný stařík, postižený dnou, zafuněl jako pár měchů. Dáma v rubáši komíhala nosem dopředu a dozadu. Aristokrat v bavlněných podvlíkačkách napřímil slechy. Ta v košili zalapala podechu jako lekající ryba. A ten, co ležel v rakvi, vyhlížel prkeně a vyvaloval oči. Zalikal se Kotvička nedbaje všeobecného podráždění. Tak jsem si říkal jsem si, když už tady pan král morťal do živého, že od vás tři galony Kolomazy více nebo méně je pro tak naloženou námořní loď, jako jsem já, již rozdíl zanedbatelný. Avšak, jde-li o přípitek na zdraví samotného ďábla, Bůh ho zatrať, a klečení na mých holých kostech na počest zde stojícího jeho ohyzného veličenstva, jehož znám tak dobře, jako o sobě vím, že jsem hříšníkem a jež není nikým jiným než zneuznaným hercem Kašparem Výřečným, to nikdy. Neboť jde jen o další taškařici
pro niž již nemám více pochopení. Nebylo mu však dopřáno dokončit svoji řeč v klidu. Při vyslovení jména Kašpar Výřečný celá společnost vyskočila ze svých věhlasných stolic. Velezrada! Vykřikl jeho veličenstvo král Mor první. Velezrada! Prohlásil mužík postižený dnou. Velezrada! Zaječela arcivévodkyně Morfea. Velezrada! Zamumlal gentleman s převázanými čelistmi. Velezrada! Zahrměl muž z rakve. Velezrada, velezrada! Vřískala její uhrozenost s velkými ústy. Popadla na šťastného kotvičku, jenž si právě počal nalévat do lebky další likér, za zadní část jeho krátkých kalhot, zvedla ho do vzduchu a pustila bez okolku do ohromné otevřené kádě jeho milovaného ležáku. Kotvička se několik vteřin pohupoval nahoru a dolů jako jablko v misce punče, až konečně zmizel ve víru pěny, kterou svým usilovným šploucháním vytvářel v již i tak šumivém likéru. Leč vytáhlý námořník nehleděl na ponížení svého druha nečině. Kolohnát zatlačil krále Mora do otvoru v podlaze, sklením za ním prudce přiklopil padací dveře a vykročil do středu místnosti. Strhl na sebe kostru pohupující se nad stolem a ohnal se s takovou silou a vervou, že s posledním zamihotáním světla v místnosti stačil omráčit dnou postiženého mužíka. Rozeběhl se, s vypětím sil povalil na zem neblahý sud říjnového ležáku s Hugem Kotvičkou a několikrát jej otočil. Tekutina vytryskla ven tak divoce, tak prudce a tak silně, že v mžiku zalila místnost ode zdi ke zdi a převrhla plný stůl. Výkara kvíš plouchla dnem o hladinu, punč vychrstl skádě do krbu a dámy propukly v záchvat hysterie. Kolem se komíhaly haldy pohřební výbavy. Džbány, karafy a demižony se prostopášně mísily ve vzniklém zmatku a proutěné nádoby zoufale narážely do lahví s břečkou. Třaslavý muž na místě utonul. Strnulý gentleman odplul ve své rakvi. Kolohnát vítězoslavně popadl tlustou dámu v košili za zápěstí, odvlekl ji ven na ulici a namířil si to bezstarostnou plavbou přímo k vodnímu tulákovi, následován supějícím Hugem Kotvičkou, který třikrát či čtyřikrát kýchnul, zafuněl, zalapal podechu a odtáhl s sebou arcivévodkyni Morfeu. Káza domu Asherů. V jednom kalném tmavém dni, beze zvuků, na podzim onoho roku, kdy oblaka visela tísnivě nízko pod nebesy, v koňském sedle projížděl jsem pozoruhodně pustým lánem země, až konečně ocitl jsem se na dohled zádumčivému domu Asherů, nad který se již stahovaly stíny soumraku. Těžko říci, čím to bylo, ale v okamžiku, kdy jsem jej poprvé spatřil, prostoupila moji duši nesnesitelná sklíčenost. Hrcím nesnesitelná, neboť ten pocit nebyl odlehčen žádnou z těch pro svou poetičnost spola příjemných nálad. Jejíž přídech obvykle pomáhá mysli přijímat i ty nejkrutější a nejsurovější obrázky zoufalství a hrůzy.
Pozorněji jsem pohlédl na scenérii, jež se přede mnou rozprostírala, na osamocený dům, na přirozenou dominanci okolní krajiny, na holé stěny, na prázdná okna připomínající oči, na řídké trsy tlející ostřice a na těch pár zbělelých kmenů uhnívajících stromů. Na mou duši prostoupila neobyčejná tíseň, již nemohu přirovnat k žádnému jinému pozemskému věmu, než k probuzení z opiového blouznění. Tomu hořkému zabřednutí do všedního života, tomu úděsnému odhalení závoje. Místo obestíralo mrazení, zmírání, ochoření srdce. Nevykoupená pustota myšlenky již žádná mučidla představivosti nemohou povznésti či zušlechtiti. Co jen to bylo? Pozastavil jsem se nad tou myšlenkou. Co jen to bylo, jež mne tak ochromilo při přemítání nad domem Asherů? Neřešitelná záhada. Nebyl jsem ani sto soupeřit s přízraky těch stínů, které se nade mnou stahovaly, zatímco jsem hloubal. Nebylo mi dopřáno, nežli smířiti se s neuspokojivým závěrem, že ač nade vší pochybnost mohou se vyskytnout jisté kombinace přirozených jevů, které mají tu moc ovlivnit naše vnímání, rozklíčení této síly tkví kdesi mimo naše nitro. A snad, zaznamenal jsem, snad je nepatrně odlišné rozmístění rekvizit oné scény. Maličkostí v kompozici obrazu stačilo by ke změně a možná také k zahlazení truchlivosti, kterou působila. Chopil jsem se té myšlenky. Pobídl jsem koně k strmému okraji černého, mlžným oparem zahaleného jezera, jež v nesčeřeném lesku rozprostírá se při onom stavení, a pohledl dolů. Leč prostoupilo mne vzrušení ještě silnější než předtím. Na zkreslený a převrácený obraz šedé ostřice, synalých kořenů stromů a oken zejících jako prázdné oční důlky. Rozhodl jsem se nicméně stráviti v tomto domu sklíčenosti několik týdnů. Jeho majitel, Roderick Asher, byl mi dobrým přítelem v chlapeckých letech. Mnoho let však uplynulo od našeho posledního setkání, leč v celku nedlouho předtím zastihlo mne ve vzdáleném koutu té země psaní dopis podepsaný jeho rukou, v němž mne rozrušeně a naléhavě žádal o odpověď, avšak odpověď v podobě mé návštěvy. Rukopis svědčil o značném nervovém vypětí. Pisatel hovořil o vážné chorobě, o duševní poruše, jež jej trýznila, a o nejupřímnější touze mne, jakožto svého nejlepšího a rovněž jediného blízkého přítele, osobně viděti v naději, že mu má osvěžující přítomnost přinese vítanou úlevu v jeho nemoci. Způsob, jakým vše a snad ještě více bylo vysloveno, ta srdečnost obsažená v oné prosbě, neponechal mi prostor pro zaváhání. Bez odkladu jsem vyslyšel žádost, již jsem zkrátka považoval za jedinečnou výzvu. Ač byli jsme jako chlapci velmi důvěrnými druhy, vlastně jsem již o svém příteli věděl jen velmi málo. Jeho odstup byl vždy poněkud přehnaný a neobvyklý. Bylo mi nicméně známo, že jeho starodávný rod býval kdysi dávno předtím, kam až sahá má paměť, pověstný svou prazvláštní povahovou citlivostí, jež se po dlouhá léta projevovala v mnoha význačných uměleckých pracích a později se značil štědrými a neokázalými projevy dobročinnosti, ale především vášnivou zálibou ve spletitosti hudebních věd, snad ještě silnější než slabostí pro ortodoxní a snadno rozpoznatelnou krásu. Donesl se ke mně rovněž ten pozoruhodný fakt, že rod Asherů, uznávaný za všech časů, nevyrašil v žádném věku do další větve, která by se zachovala. Jinými slovy, že celý rod leží a pouze s nepatrnými a velice dočasnými výkyvy vždy ležel v jedné přímé linii.
A byl to právě tento nedostatek, jak jsem si uvědomil, když jsem přemítal nad dokonalou péčí o osobitost panství a uznávaným původem jeho majitelů a hloubal nad možným vlivem, který v průběhu dlouhých staletí mohli mít jedno na druhé. Byl to snad právě tento nedostatek nepřímého potomstva a následné bezprostřední předávání dědičných statků z otce na syna spolu se jménem, který nakonec vedl ke splynutí původního šlechtického titulu a majetku v prazvláštní a dvojsmyslný název Dům Asherů. Jméno, jež v myslích rolníků, kteří je používali, neodvolatelně spojovalo prastarý rod s rodinným domem. Již jsem přiznal, že prostým účelem mé poněkud dětinské hry zřít odraz místa v jezeře bylo prohloubit onen první výjimečný dojem. Není pochyb o tom, že uvědomění náhlého zesílení mé pověrčivosti, neboť proč bych měl volit jiný výraz, sloužilo toliko k jejímu vlastnímu umocnění. V tom tkví, v souladu s mými dlouhodobými poznatky, zákonitý paradox všech nálad vyvolaných děsem. Snad také právě proto, když jsem opět odtrhl zrak od odrazu na hladině a pozdvihl oči k samotnému domu, povstal v mé mysli prazvláštní pocit. Pocit tak směšný, že jej zmiňuji jen proto, abych dokázal vykreslit živoucí sílu vjemu, jež mne skličovala. Tolik jsem se nechal unésti svou fantazií, že jsem nakonec uvěřil, že sílo a okolní panství obestírá zvláštní atmosféra, vlastní jen tomu místu a přilehlému sousedství. Atmosféra nepříbuzná nebeskému ovzduší, jež vyšla z parhnících stromů, šedavých stěn a němého jezera. Směsice zhoubných a tajemných výparů, dráždivých, netečných, mdlých a olověně zabarvených. Setřá se je ze své duše to, co přeci muselo být pouhým přeludem. Blíže jsem si prohlédl skutečný vzhled stavení. Jeho nejvýraznějším rysem bylo zdání nesmírné starodávnosti. Disharmonie barevných odstínů byla znatelná. Celou vnější stěnu třísnily drobounké plísně, zavěšené v jemně tkaných pavučinách spouštějících se z okapu. To všechno nebylo by na chátrání nic neobvyklého, leč ani kousek zdiva nebyl narušen, a to i přes zdánlivou nesourodost dokonalé přizpůsobivosti všech jeho částí s drolivostí jednotlivých kamenů. Připomenul jsem si klamnou celistvost starých staveb ze dřeva, jež po dlouhé roky tlelo v zanedbávaném sklepení nepoškozeno dechem venkovního ovzduší. Vyjma tohoto znamení postupujícího úpadku však stavba vykazovala jen pramálo znaků nestability. Oko pečlivého pozorovatele by snad objevilo sotva znatelnou puklinu, jež se od střechy přední části budovy klikatila k jejím základům a ztrácela se v chmurných vodách jezera. Zaobíraje se těmito myšlenkami, přejel jsem krátkou hráz vedoucí k domu. Sluha mne již očekával a odvedl mého koně, zatímco já jsem klenutým gotickým průčelím vkročil do uvítací síně. Komorník mne kradným krokem v tichosti provedl mnoha potemnělými a spletitými průchody k pracovně svého pána. Řada věcí, jež jsem viděl cestou, přispěla k prohloubení těch neurčitých pocitů, o kterých jsem hovořil. Zatímco předměty kolem mě, mrytiny na stropech, pochmurné čalounění na stěnách, ebenová čern podlah a fantaskní trofeje zbraní, které chřestili, když jsem kolem procházel, byly pouhými věcmi, jimž a jim podobným byl jsem uvyklý od dětství. A zatímco jsem váhal přijmout za své, jak povědomé mi to připadá, stále jsem žasl nad zjištěním, jak cizí byly pocity, jež ve mně rozdmychávaly obyčejné obrazy. Na jednom ze schodišť jsem se střetl s rodinným lékařem. Pomyslel jsem si, že se v jeho vzezření mísí prvky prohnanosti a rozpaků. Znepokojeně ke mně přistoupil,
Ihned však pokračoval v chůzi. Komorník doširoka otevřel dveře a uvedl mne ke svému pánovi. Pokoj, ve kterém jsem se ocitl, byl velký a honosný. Okna byla dlouhá, úzká a zašpičatělá a umístěná tak vysoko nad černou dubovou podlahou, že na ně nebylo možné dosáhnout. Slabé paprsky z nachovilého světla pronikaly mřížovým okenních tabulí a propůjčovaly nápadnějším předmětům jen sotva postačující rozpoznatelnost. Zrak však marně bojoval o proniknutí do vzdálenějších koutů místnosti nebo na dno klenutého trámového stropu. Zdi byly potaženy tmavým suknem. Nábytek byl marnivý, nepohodlný, starožitný a odřený. Všude ležely poházené hudební nástroje a knihy, jež ovšem nepropůjčovaly celé scéně ani trochu života. Cítil jsem, že vdechuji atmosféru zármutku. Ovzduší vážné, hluboké a nevykoupitelné sklíčenosti viselo nad tím místem a prostupovalo vším. Jakmile jsem vstoupil, Asher povstal z lenožky, na které ležel, a přivítal mne s živoucí vřelostí, ve které bylo příliš mnoho, jak mne nejprve napadlo, přehnané srdečnosti. Okaté vstřícnosti muže unaveného světem. Pohled na jeho výraz mne však přesvědčil o jeho naprosté upřímnosti. Posadili jsme se. Po několik chvil jsme hovořili, zatímco jsem ho sledoval s pocitem, jež se rovně dělil mezi lítost a hrůzu. V skutku sotva, který člověk v tak krátké době zestárne tak hrozivě jako Roderick Asher. Musel jsem vynaložit veliké úsilí, abych byl sto přiznat pobledlou totožnost před svým zrakem svému druhovi z dávných chlapeckých let. Ale rysy jeho tváře byly rozpoznatelné i po tak dlouhé době. Mrtvolná pobledlost, těkavý pohled širokých, ojediněle jasných očí, rty úzké a bezkrevné, opisující však nesmírně krásnou křivku. Nos podle nejpřísnějších hebrejských měřítek, avšak s šíří nozder v podobných tvarech nezvyklou. Jemně tvarovaná brada, poukazující ve své povýšenecké touze na velkou morální sílu. Vlasy lehčí a řidší než pavučina. Tyto rysy spolu s neobyčejně širokými skráněmi vytvářely vzezření, jež nebylo snadné zapomenout. A nyní tuto přehnaně výraznou povahu rysů a vše, co byly zvyklé vyjadřovat, překrývalo tolik změn, že jsem na chvíli zapochyboval o tom, s kým hovořím. Ta náhlá mdlá synalost pleti a nenadálý lesk očí, ty mne především polekaly, ba začaly mne děsit. Také jemné vlasy nedbale odrostly a ve své divoké pomíjivosti spíše povlávaly, než splývaly kolem obličeje, pročež jsem si ani s vypětím sil nedokázal spojit jeho složitý výraz s jakoukoliv lidskostí. Chování mého přítele ve mně probudilo pocit nesourodosti a neslučitelnosti. Brzy jsem seznal, že je tento pocit způsoben několika po sobě jdoucími slabými, sotva rozlišitelnými pokusy o překrytí obvyklé roztržitosti, přehnaného nervového podráždění. Na něco podobného jsem byl však připraven, ani ne tak jeho dopisem, jako reminiscencemi jistých chlapeckých rysů a díky závěrům, vyvozeným z jeho zvláštní fyzické stavby a povahy. Chvíli byl živelný, chvíli netečný. Ve chvílích jeho nejsilnějšího vzrušení jeho hlas rychle přecházel z chvějivé nerozhodnosti, kdy jeho zvířecí půdy zdály se zcela nepotlačeny, do poloh energické úsečnosti, té přímé, vážné, neuspěchané a dutě znějící artikulace, toho těžkopádného, vyváženého a dokonale modulovaného hrdelního projevu, jež bylo možno nalézt u beznadějných opilců
péči u nenapravitelných poživačů opia. Rozhovořil se o důvodu mé návštěvy, o své nejupřímnější touze setkati se se mnou a o útěše, kterou ode mne očekával. V jednu chvíli se rozpovídal o povaze, kterou přisuzoval své chorobě. Šlo, jak řekl, o vrozenou vadu, rodinné zlo, proti kterému nikdo nedokázal vynalézti léku. Drobnou nervovou vadu, dodal vzápětí, jež bez pochyby již brzy odezní. Projevovala se četnými nepřirozenými vzruchy. Některé z nich mne, když je podrobně líčil, zaujaly a zneklidnily. Ačkoliv termíny, které užíval, a obecná forma jeho vyprávění hrály jistě také svou roli. Velice trpěl chorobnou bystrostí smyslů. Nesnesl pozříti než jídlo bez jakékoliv chuti. Mohl se oblékat je pouze do oděvů tkaných z určitých látek. Vůně jakýchkoliv květin jej skličovaly. Jeho oči trýznilo sebemdlejší světlo a rovněž existovalo jen několik zvláštních zvuků, těch vyluzovaných na strunné nástroje, jež v něm nevzbuzovali pocit naprosté hrůzy. Shledal jsem, že je vazalem neobyčejného strachu. Zahynu, pravil. Je mi souzeno zahynout v této potupné pošetilosti. A právě tak, nikterak jinak, sejdu z tohoto světa. Děsím se zítřejších událostí, nikoli však jich samých, ale jejich důsledků. Chvějí se pomyšlením na byť nejnepatrnější událost, jež může vzejít z tohoto nesnesitelného zmítání ducha. Nechovám na mou duši některý odpor k nebezpečenstvím, vyjma těch v jejich nejplnější podobě. V hrůze, v tomto zkrušeném, politování hodném stavu cítím, že dříve či později přijde chvíle, kdy budu muset opustit život a přijdu o rozum v marném zápase s krutým přeludem, strachem. Z občasných nesouvislých a dvojsmyslných náznaků jsem vypozoroval také další mimořádný rys jeho duševního stavu. Řetězy jakési silné pověrčivosti byl pevně přikován k panství, jež obýval a jež se po mnoho let vůbec neodvážil opustit. Byly to okovy, jejichž domnělou sílu popisoval slovy příliš nezřetelnými, než abych je mohl zopakovat. Pouta, jimiž rodinné sídlo svou jedinečnou povahou a s pomocí jeho dlouhého utrpení opanovalo jeho duši, závoj ponurosti šedých stěn a věží a kalného jezera, na které zhlíželi, jež nakonec přivedl jeho duši ke zkáze. Leč přiznal, ač s váháním, že mnoho z oné podivné zasmušilosti, jež hormoutila, by mohlo mít značně přirozenější a o mnoho hmatatelnější původ, krutou a táhlou nemoc. Viditelné rozpadání jeho hluboce milované sestry, podlouhá léta jeho jediné společnice, jeho poslední příbuzné na tomto světě. Její skon, svěřil se mi se zármutkem, na nějž nikdy nezapomenu. Zanechal by mne zhrzeného a slabého, jako posledního z prastarého rodu Asherů. Zatímco hovořil, slečna Medlin, nebo tak se jmenovala, pomalu prošla vzdálenou částí místnosti a zmizela, aniž by zaznamenala mou přítomnost. Sledoval jsem ji v hlubokém úžasu, ve kterém nescházelo zděšení, neboť jsem nebyl dočista schopen přistoupit na podobné úkazy. Ohromeně jsem hleděl na její vzdalující se kroky. Když za ní konečně zaklapli dveře, můj pohled se instinktivně a horlivě vrátil ke tváři jejího bratra. Tu měl však zabořenou v dlaních a jediné, co jsem zahlédl, byla tak ještě výraznější synalost jeho vyzáblých prstů,
skrze něž kanuly četné slzy hluboké lítosti. Choroba slečny Medlin mátla dlouhou dobu hlavy i těm nejdovednějším z jejich lékařů. Trvalá netečnost, postupné chřadnutí a časté ač pomíjející stavy částečně kataleptické povahy, to nebyla diagnóza právě obvyklá. Až doposud zdatně odolávala tíze své nemoci a neodebrala se ještě do svého posledního lůžka. Avšak v závěru onoho večera, kdy jsem do domu přibyl, podlehla pokořující síle své zhouby. A tak jsem seznal, že ten první letmý pohled, jímž jsem nakrátko ulpil na její osobě, byl také poslední, že onu slečnu již nikdy více živou nespatřím. Po několik dalších dní se o ní jmenovitě nezmínil ani Asher, ani já. A během té doby byl jsem zaměstnán upřímnou snahou ulehčit svému příteli od jeho sklíčenosti. Společně jsme malovali i četli. Nebo jsem jako ve snách naslouchal nespoutaným přednesům, jimiž ke mně promlouval svou kytarou. A jak mi rostoucí důvěrnost, jež se mezi námi prohlubovala, pomalu dovolovala nahlížet méně zdrženlivě do zákoutí jeho ducha, stále hořčeji jsem vnímal onu marnost všeho snažení rozveselit jeho mysl, z níž temnota vylévala nekonečný proud truchlivosti na vše duchovní i fyzické ve vesmíru, jako by byla dědičným rodinným rysem. Nikdy se nezbavím vzpomínky na četné slavnostní chvíle, strávené o samotě s pánem domu Asherů. Selhal bych však v jakémkoliv úsilí vykreslit přesnou povahu našich studií či jiných činností, do kterých mne zasvěcoval a kterými mne provázel. Vše zahalil matný třpit jeho přemrštěného nadšení. Asherovi dlouhé improvizované žalospěvy budou mi navěky znít v uších. Nad jinými chovám si palčivě ve vzpomínkách nenapodobitelnou zvrhlost a bujnost bouřlivé atmosféry posledního von Weberova valčíku. Z maleb, nad nimiž se zaujetím dumal a jež každým dotykem štětce vyrůstaly do neurčitosti, jež ve mně vyvolávala rostoucí chvění, neboť chvěl jsem se, aniž bych věděl proč, z těchto maleb, živých tak, že je ještě nyní vidím před sebou, bych se marně snažil vyvodit alespoň nepatrnou část čehosi, co bych mohl obsáhnout slovy. Úplnou prostotou, obnažeností svých děl dokázal upoutat pozornost i vyděsit. Pokud kdy smrtelník stvárnil malbou myšlenku, byl jím Roderick Asher. Přinejmenším ve mně, za okolností, jež mne obklopovali, probouzely abstrakce, jež onen hypochondr osnoval na svém plátně, návaly nesnesitelné hrůzy, které ve mně poté už nikdy nedokázaly vyvolat ani příliš konkrétní snová díla od Fuseliho, ačkoliv takovým dojmem jistě působila. Jedno z šíleně přízračných děl, nelpících tak přísně na duchu abstrakce, lze alespoň slabě načrtnout slovy. Malý obrázek představoval vnitřní část nesmírně dlouhého hranatého sklepení či tunelu s nízkými stěnami, rovnými, bílými, nepřerušovanými a prostými dalších znaků. Jisté záchytné body na obrázku vnucovaly dojem, že se prohlubení nalézá nezměrně hluboko pod zemským povrchem. Na vzdáleném konci nebyl ani náznak jakéhokoliv vyústění a nebylo zde ani pochodní či jiných uměle vytvořených zdrojů světla. Tunelem však prostupovala záplava paprsků, jež vše zalévala synalou a nepatřičnou krásou. Již jsem se zmínil o chorobném stavu sluchového nervu, jenž proměňoval v utrpení jakoukoliv nevhodnou hudbu s výjimkou jistých zvuků, vyluzovaných strunnými nástroji. Bylo to snad to úzké vymezení, jenž ho směřovalo k tomu, aby se věnoval kytaře,
z něhož se ve velké míře zrodila fantastická povaha jeho vystoupení. Jeho vášní prostoupené přednesy tím však vysvětlit nelze. Ty musely být, a také byly, určeny melodiemi a rovněž slovy jeho nespoutaných fantazí, neboť nezřídka svou hudbu doprovázel slovní improvizací. Výsledkem té nesmírné duševní soustředěnosti a koncentrace, o nichž jsem se zmiňoval, že byly patrny jen ve velmi zvláštních okamžicích jeho nejsilnějšího uměleckého rozrušení. Slova jedné z těchto rapsodií jsem si snadno zapamatoval. Snad byl jsem jejím podáním dojat, neboť pod jejím povrchem či v duchu toho, o čem tak mocně pojednávala, jsem si pojednou všiml, že zcela poprvé plně vnímám Asherovu mysl, kymácení se jeho honosného ducha na trůně podvědomí. Verše, jež nesly název Zakletý palác, zněly přibližně, ne-li přesně, takto. V údolí bujnou zelení se skvícím, jež oplývalo anděly, stál palác pevný hrdě na kružnici, zpředaleka jej viděli. V krajině vládce, jenž Myšlenka se zval, tam rozkládal se. Serafín žádný křídla nerozpěl nad domem v poloviční kráse. Korouhve žluté, honosné a zlaté nad jeho střechou plály. To vše však bylo dávno sťaté, to proudy času roztrhaly. Lehké vánky tiše si hrály v těch sladkých dnech. Na šancích bledých peří pošimrali a nesli vůni po křídlech. Tuláci v přešťastném to kraji skrz okna prostoupená jasem spatřili můzy, jak si hrají do písní loutny krásnohlasé. A trůně ve svém majestátu oděn v nachovém, v patřičné slávě hodné jeho šatu, panovník říše té byl zřen. A září rubínů a perel skvěla se palácová brána, tou ozvěn pluli davy, které jiskřily od časného rána písněmi o králově duchu a jeho moudrosti. Hlasy lahodícími sluchu a srdci k radosti. Leč kruté zlo pod rouchem křivdy rozbilo králův majestát. Ach, modleme se zaň, již nikdy nespatří slunce zapadat. A slávu jeho domoviny vzkvetlou v jas již dávno pohltili stíny a pohřbil čas. Poutníci nyní v onom kraji v oknech zalitých rudým jasem přízraky svíjet se vídávají při písních, které řežou masem. A zatím řeka tklivým tichem omšelou branou dere se, dav zohavených kvílí smíchem, leč více neusměje se. Dobře si vzpomínám, že nás tato balada přivedla k řetězci úvah. V nichž Asher předložil jednu ze svých myšlenek, již zde nezmiňuji ani tak pro její neotřelost, neboť mnozí již předtím smýšleli podobně, jako spíše pro tvrdošínost, se kterou ji prosazoval. Toto mínění se obecně vzato týkalo schopnosti všech živých věcí vnímat. Leč v jeho pohnutých domněnkách nabyla myšlenka ještě smělejšího rázu a za jistých podmínek přesahovala až do království neživého světa. Schází mi slova, jimiž bych dokázal vylíčit plný rozsah a upřímnou nenucenost jeho přesvědčení. Toto vyznání však, jak jsem již naznačil, souviselo s šedými kameny domova jeho praotců. Podmínky vnímavosti zde podle jeho představ naplňoval způsob umístění těchto kamenů.
jejich uspořádání a stejně tak i řád rozbujilých plísní, které je pokrývaly, a tlejících stromů stojících kolem nich. Především ale dlouhé, nenarušené trvání tohoto uspořádání, jakožto i jeho zdvojení v nehybných vodách jezera. Důkaz této schopnosti vnímat byl, jak tvrdil, patrný. A jak mluvil, začal jsem jej vidět. V pozvolném, leč zřejmém srážení jejich ovzduší u vody a podél zdí. Pozorovatelný výsledek, jak dodal, pak spočíval v onom tichém, leč neodvratném a děsivém vlivu, jenž po celá staletí utvářel osud jeho rodiny, na který z něj učinil to, co se mohl vidět. To, čím byl. Takové názory nevyžadují dalších poznámek a tak se jich i já vyvaruji. Naše knihy. Knihy, jež po dlouhé roky tvořily nikoli malou část duševního života toho nemocného muže, byly, jak se dalo předpokládat, v těsném souladu s povahou jeho vidění. Jeho největším potěšením bylo však pročítání neobyčejně zvláštního a pozoruhodného gotického kvartového svazku, příručky jakési zapomenuté církve, nazvaného Vigilie Mortuorum Secundum Chorum Ecclesiae Maguntinae. Nemohl jsem si pomoci nemyslet na divokou obřadnost tohoto díla a na jeho možný vliv na toho hypochondra, když mi jednoho večera náhle sdělil, že Lady Medlin již není mezi námi. A obeznámil mne se svým záměrem zachovat její mrtvé tělo po dobu 2 týdnů před konečným pohřbením v jedné z četných krypt sevřených v hlavních zdech budovy. Své rozhodnutí o tomto podivné postupu odůvodnil slovy, jež jsem se neodvážil zpochybnit. K takovému rozhodnutí její bratr dospěl, jak sám řekl, po uvážení neobvyklé povahy nemoci zesnulé a jistých dotěrných a dychtivých zkoumání ze strany jejich lékařů, jakožto i vzdálené a nechráněné polohy jejich rodinného pohřebiště. Nebudu popírat, že když jsem si vybavil zlověstnou tvář osoby, již jsem střetl na schodišti v den svého příjezdu do domu, ani v nejmenším jsem netoužil cokoliv namítat proti něčemu, co se mi jevilo jako v skutku neškodné a vlastně docela přirozené opatření. Na jeho žádost jsem Asherovi osobně pomáhal v přípravách uložení do hrobky. Tělo, uzavřené v rakvi, jsme sami dva odnesli na místo jeho dočasného odpočinku. Sklepení, kam jsme jej umístili, a jež bylo tak dlouho neotevřeno, že naše louče spola zadušené jeho skličující atmosférou skýtali jen nevelkou příležitost prostor prozkoumat, bylo těsné, vlhké a bez průduchů, jimiž by mohlo pronikat světlo. Leželo hluboko právě pod tou částí domu, kde se nacházela má vlastní ložnice. Užívali jej zřejmě v dávných feudálních časech k těm nejhorším účelům, jako hladomornu, a ve dnech pozdějších jako úložiště střelného prachu nebo jiné vysoce vznětlivé látky, neboť část podlahy a celá vnitřní část klenuté chodby, kterou jsme sem přišli, byla pečlivě pokryta mědí. Dveře z masivního železa byly rovněž podobně ochráněny. Jejich nezměrná tíha způsobovala neobvykle pronikavý zvuk v závěsech, kdykoliv se pohnulo veřejí. Jakmile jsme své truchlivé břímě položili na podlahu těchto hrůzostrašných prostor, z části jsme odkryli nepřibité víko rakve a pohlédli jsme do tváře její nájemnice. V tom upoutala mou pozornost ohromující podobnost obou sourozenců a Asher, jakoby četl mé myšlenky, zamumlal několik slov, ze kterých jsem se dozvěděl, že zesnulá a on byli dvojčata
a že je vždy spojoval cit stěží pochopitelné povahy. Leč naše pohledy neulpěly na mrtvé nadlouho, již to nemohli jsme ji pozorovat i bez bázně. Choroba, jež pohřbila slečnu ve zralosti mládí, zanechala, jak je u neduhů přísně kataleptické povahy obvyklé, posměšný šklep slabého ruměnce na prsou a ve tváři, a nartechy setrvával podezíravý úsměv, ve smrti tolik děsivý. Znovu jsme rakev přikryli a pevně připevnili víko. Zabezpečili železné dveře a s námahou se navrátili do neméně ponurých pokojů horní části domu. V hořkém žalu minulo několik dní a duševní porucha mého přítele doznala znatelných změn. Jeho obvyklé způsoby se vytratily. To, čím se obyčejně zabýval, upadlo do lhostejnosti či zapomnění. Procházel z jedné místnosti do druhé uspěchaným, nevyváženým a bezcílným krokem. Synalost jeho obličeje nabyla, bylo-li to vůbec možné, ještě bledšího odstínu. Avšak jas se z jeho pohledu vytratil docela. Občasná chraplavost jeho tónu zmizela a jeho projev čím dál více prostupovalo bázlivé chvění, pocházející snad z krajní hranice hrůzy. A v skutku bývaly okamžiky, kdy jsem se domníval, že jeho stále nepokojná mysl zápasila s nějakým tísnivým tajemstvím, aby nevyzradila, s čím bojoval o nezbytnou kuráž. Jindy jsem zase vše přepisoval těm nevysvětlitelným vrtochům šílenství, neboť výdal jsem jej zírati po dlouhé hodiny do prázdnoty, hluboce soustředěně, jako by naslouchal jakémusi domnělému hlasu. Nebylo divu, že mne jeho stav děsil a že mne nakazil. Cítil jsem, jak se po mně pnou a pomalým, ale jistým tempem rostou šílené účinky jeho utkvělých, fantaskních, leč působivých pověr. Zejména pozdě v noci po ulehnutí do postele, 7. či 8. dne po uložení slečny Medlin do sklepení, poznal jsem onen pocit v plné síle. Spánek se mého lůžka stranil a hodiny pomalu mizely a vyprchávaly. S vypětím sil jsem rozumem potlačoval podráždění, jež se mne zmocnilo. Snažil jsem se přičítat většinu toho, ne-li vše, co jsem cítil, uhrančivému působení ponurého nábytku v pokoji. Tmavých rozedraných závěsů, které se bičovány k pohybu dechem sílící bouře, trhavě kymácely u stěn a neklidně šelestily kolem ornamentu na mé posteli. Mé úsilí však nebylo plodné. Pomalu mne prostupoval nepotlačitelný třes. V tom zastínila mé srdce noční můra nevysvětlitelného znepokojení. Zhluboka jsem vydechl a napřímil jsem se na polštáři, snaže se jí setřást. A upíraje svůj zrak usilovně skrze neprostupnou tmu v komoře, naslouchal, sám nevím proč snad pro ten instinkt, jenž mne z hlouby duše popouzel, jistým hlubokým a neurčitým zvukům, jež přicházely v dlouhých intervalech, v přestávkách bouře. Těžko říci odkud. V přívalu síly, již mne naplnil naléhavý pocit hrůzy, nevysvětlitelný a nesnesitelný. Bez spěchu jsem se oblékl, neboť jsem cítil, že té noci již nezamhouřím oka. A rychlým pochodováním po místnosti tam a zpět jsem se pokoušel probrat z toho politováníhodného stavu, do kterého jsem upadl. Sotva jsem se takhle několikrát otočil, když mou pozornost upoutal tichý krok na přilehlém schodišti. I hned jsem v něm rozpoznal Ashera. Po krátké chvilce lehoulin se zaklepal na dveře a s lucernou v ruce vstoupil. Jeho tvář byla jako obvykle mrtvolně bledá. V jeho očích však nyní převažovala jakási šílená rozpustilost a v jeho chování byla zřetelně poznat potlačovaná hysterie. Jeho výraz mne vyděsil,
Avšak cokoliv bylo milejší nežli samota. Již jsem tak dlouho vzdoroval, takže jsem jeho přítomnost dokonce uvítal jako jistou útěchu. Vy jste to neviděl, vyhrkl poté, co se chvíli bez hlesnutí rozlížel kolem sebe. Že jste to neviděl. Však počkejte, uvidíte. Tak to hovoře zastínil pečlivě lampu, přiskočil k jednomu okennímu křídlu a otevřel jej do kořán vstříc zuřící bouři. Prudký hněv vtrhnuvšího porivu nás takřka smetl na podlahu. Byla vskutku bouřlivá, leč nádherná noc. Zběsile jedinečná ve své hrůze a kráse. Vzdušný vír v okolí očividně nabíral na síle, neboť vítr často a vášnivě měnil směr a překypující hustota oblaků, jež visely tak nízko, že se napichovaly na výšky domu, nezabránila pocitu živoucí rychlosti, se kterou se ze všech stran řítili proti sobě a vráželi do sebe bez naděje, že se rozplynou v dálce. Tvrdím, že ani jejich překypující hustota nezabránila takovému dojmu, neboť již nebylo možno zahlédnout měsíc ani hvězdy, ba ani blesk nezažehl. Avšak spodní hladina té obrovské masy nepokojné páry i veškeré pozemské předměty kolem nás žhnuly nepřirozeným, mdlým světlem těžko pozorovatelných výparů, které se navěsily kolem a zahalily panství. Nesmíte, ne, nebudete se na to dívat, nakázal jsem roztřeseným hlasem Asherovi. Jemně jsem ho odtáhl od okna a posadil ho do křesla. Tyto úkazy, které vás znepokojují, nejsou ničím víc, nežli nikterak pozoruhodnými elektrickými jevy, jež snad mají děsivý původ v přebujelé tísnivosti jezera. Utěsním to okno. Vzduch je ledový a ohrožuje vaše tělo i duši. Pohleďte, jeden z vašich milovaných románů. Budu vám číst a vy budete poslouchat. Tak společně přečkáme tuto příšernou noc. Starodávný svazek, jež jsem uchopil, byl Šílený trist, román Sira Lancelota Kenninga, a já jsem jej nazval Asherovým oblíbeným, snad jen teskným žertem, nežli upřímně, neboť ve skutečnosti měla jeho obhroublá a bezobrazná rozvláčnost jen pramálo společného se vznešenými duchovními ideály mého přítele. Byla to však jediná kniha, která v tu chvíli byla po ruce, a já jsem se oddal nejasné naději, že rozrušení, jež plně posedlo chorého muže, než to dějiny duševních poruch jsou plny podobných anomálií, by mohla rozptýlit úleva, byť z onoho krajně pošetilého díla, jež jsem se chystal číst. Soudě však dle přehnaně živé pozornosti, s níž sledoval, nebo se alespoň zdálo, že sledoval slova příběhu, mohl jsem si blahopřát k úspěchu, jež tento nápad přinesl. Dočetl jsem až k proslulé části příběhu, kde se Ethelred, hrdina z Tristu, marně hledající klidný přístup do domu poustevníka, rozhodne zkusit štěstí a dostat se dovnitř násilím. Zde, jak známo, plynou slova vyprávění takto. A Ethelred, jenž byl od přírody chrabrého srdce a nadto byl ještě udatný, posílen vínkem, které vypil, nehodlal se přijít s poustevníkem, který byl vpravdě neústupný a lstivý, ale pocítiv déšť na svých ramenou a v obavě z přicházející bouře, zdvihl nad hlavu svou palici a mocnými údery si v bednění dveří hebitě prosekal cestu pro svou železnou rukavici. A tak clouma je mocně dveřmi roztříštil, rozpáral a roztrhal vše na kusy takovou silou, že se praskání suchého a dutě znějícího dřeva hlasitě rozeznělo po celém lese. Na konci této věty jsem sebou trhl a na okamžik ustal ve čtení, neboť se mi zdálo, ačkoliv jsem hned v zápětí dospěl k názoru, že jsem se nechal oklamat svou zítřenou představivostí. Zdálo se mi,
že ke mně z některé odlehlé části panství nezřetelně dolehlo cosi, co ve své povaze připomínalo ozvěnu tříštění a trhání, jež Sir Lancelot tak dopodrobna vylíčil. Byla to bez pochyby pouhá shoda okolností, jež zbystřila mou pozornost, neboť vprostřed rachocení okenních křídel o rámy a smíšeného lomozu stále sílících hromů nenesl ten zvuk sám o sobě jistě žádné znaky, jež by mne měly upoutat či zneklidňovat. Pokračoval jsem ve vyprávění. Avšak výtečný bojovník Ethelred, vstupující dveřmi, byl bolestí příliš rozuřen a ohromen, než aby spozoroval, že se zlovolný poustevník neozývá. Místo něj však ohromný šupinatý drak s ohnivým jazykem, jenž čekal na stráži před zlatým palácem s dlážděním ze stříbra. A na stěně za ním visel štít z leštěné mosazy, do které byla vyryta tato legenda. Tomu, kdož draka skolí, jenž oheň bude čtít, pokorně k nohám skloní se tento štít. I pozvedl Ethelred svou palici a udeřil jí do hlavy draka, jenž se mu sesul k nohám a vypustil svůj žluklý dech ve vřískotu tak ohavném, pronikavém a nadto řezavém, že si Ethelred přitiskl dlaně k uším, aby neslyšel ten hrozitánský řev, jež svět předtím ještě nikdy nepoznal. A tu jsem znovu náhle ustal, nyní s pocitem šíleného ohromení, neboť nebylo pochyb, že ať už jsem v tu chvíli zaslechl cokoliv, jednalo se, ačkoliv jsem shledal nemožným určit, odkud to vycházelo, o hluboký a zjevně vzdálený, ale silný, dlouhý a nesmírně podivný výkřik či pronikavý zvuk. Přesný skutečný protějšek toho, jehož si má představivost vykouzlila pro nepřirozený dračí skřek, popsaný romanopiscem. Ačkoliv jsem byl sklíčen touto druhou schodou okolností nejnadpřirozenější povahy a tisícem rozporuplných pocitů, mezi kterými převažoval úžas a krajní hrůza, stále jsem si udržoval dostatečnou míru rozumu, abych se neznepokojoval stále patrnějším podrážděním svého společníka. Nebyl jsem si jistý, zda vůbec zaznamenal zmiňované zvuky, ačkoliv během posledních minut bezesporu několikrát prapodivně změnil způsob svého chování. Z místa přímo naproti mě postupně přenášel své křeslo tak, aby se nakonec posadil čelem ke dveřím do pokoje. A tak jsem mohl jen z části sledovat jeho výraz. Viděl jsem však, jak se mu chvějí rty, když si pro sebe neslyšně něco šeptal. Hlava mu spadla na hruď, leč poznal jsem, že nespí, podle doširoka otevřeného oka, které jsem zahlédl z profilu. Pohyb jeho těla byl v rozporu s touto domněnkou, neboť se houpal ze strany na stranu mírným, avšak stálým a stejnoměrným kolébáním. Když jsem v rychlosti toto vše zhodnotil, vrátil jsem se k příběhu Sira Lancelota, který pokračoval v tomto duchu. V tom se hrdina, uniknuv děsivému běsnění draka, rozpomenul na mosazný štít a na zlomení kletby, jež naň byla uvalena. Odstranil zdechlinu z cesty a neohroženě se vydal po stříbrném dláždění zámku k místu, kde štít na stěně visel. Ten však nemeškal čas čekáním, až k němu přijde, a za mocného a strašlivého řinčení se sesul k jeho nohám na stříbrnou podlahu. Ony slabiky ještě ani neprošly přes mé rty, když jakoby v onu chvíli štít z mosazy skutečně stěžka dopadl na stříbrné dláždění, jsem zaslechl vzdálené, duté, kovové, řinčivé, ale tlumené lomození. Zcela vyděšen vyskočil jsem na nohy, leč odměřený a houpavý pohyb Ashera se nezměnil. Přispěchal jsem ke křeslu, ve kterém seděl. Oči měl sklopené, upřené před sebe,
a celé jeho vzezření prostupovala kamenná stuhlost. Jakmile se mu však položil ruku na rameno, celé jeho tělo se prudce otřáslo. Neduživý úsměv rozechvěl jeho rty. Spatřil jsem, že promlouvá hlubokým, kvapným, brebentivým mumláním, jako by si vůbec neuvědomoval mou přítomnost. Naklonil jsem se těsně nad něho, abych se konečně mohl napít z ohavného pramene jeho slov. Že to neslyším, ale ano, slyším. A slyšel jsem. Dlouho, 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 po mnoho minut, mnoho hodin, mnoho dnů jsem to slyšel. Ale neodvážil jsem se. O, já prokletý, zoufalý ničema. Netroufal jsem si promluvit. Odnesli jsme ji do hrobky živou. Neříkal jsem, že jsou mé smysly bystré. A teď se doznávám. Slyšel jsem i její první nepatrné pohyby v té duté rakvi. Slyšel jsem je. Už spoustu dní. Spoustu dní. Ale neodvažoval jsem se. Neodvážil jsem se promluvit. A nyní? Dnes v noci? Ethelred. Rozbití poustevníkových dveří. Smrtelný výkřik draka a řinčení štítu. A nebo spíše pukání její rakve a skřípění železných závěsů dveří jejího vězení a její zápas v mědí pokryté klenuté chodbě vedoucí do krypty. Běda. Kam se ztratím? Nebude to snad v Bžiku. Nespěchá, aby mne pokárala za mou unáhlenost. Nezaslechl jsem snad její kroky na schodišti. Nerozeznávám snad ten těžký a děsivý tlukot jejího srdce. Šílenče! Vyskočil zuřivě na nohy a z plných sil ječel slabiky svých slov, jako by se v onom úsilí vzdával své duše. Šílenče! Tvrdím vám, že právě teď stanula ve dveřích. A jakoby v nadlidské energii jeho promluvy nacházela se síla zaklínadla, obrovské starodávné výplně, na které ukazoval, náhle otevřely své těžké ebenové čelisti. Bylo to dílo průvanu, ale pak v oněch dveřích skutečně stanula vznešená a zahalená postava slečny Medlin z rodu Asherů. Její bílý šat byl skropen krví a na každém kousku té zmořené bytosti byly patrné známky hořkého zápasu. Na okamžik zůstala stát třesouc se a vrávorajíc nad prahem a pak se skučivým výkřikem vpadla stěžka dovnitř na tělo svého bratra a ve svých křečovitých posledních smrtelných záchvěvech smetla na podlahu jeho mrtvolu oběť hrůz, které předjímal. Z onoho pokoje a celého panství jsem bez děšení prchl. Bouře již utichla ve svém hněvu, když jsem přejížděl starodávnou přístupovou cestu. Z čista jasna nade mnou vyšlehl divoký záblesk. Otočil jsem se, abych se podíval, odkud tak prapodivná záře vychází. Ale za mnou již byl jen prázdný dům se svými stíny. Ten jas vycházel z krvavě červeného úplňku, jenž nyní jasně zářil skrze kdysi sotva znatelnou puklinu, o které jsem řekl, že se rozpíná od střechy domu a klikatí se až k jeho základům. Zatímco jsem na ní v úžasu hleděl, trhlina se rychle rozšiřovala. A v tom přišel prudký náraz větrného víru. Celý prstenec vybuchl přímo před mýma očima. Můj mozek zavrávoral, když se mocné zdi rozletěly na kusy. A ozval se dlouhý, lomozivý, ječivý zvuk, připomínající hlas tisíce vod. A hluboké tlející jezero u mých nohou se tiše a nevlídně zavřelo nad ruinami domu Asherů.